Ahoj, vítám vás u nového podcastu Nový rozkecáno, klasicky vás zdraví Uber na dvojce Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a Vilko, pojď nám říct, o čem se budeme bavit, kromě losu Ligy mistrů, na který čekáme, protože se opakuje, něco tam zkazili a opakuje se teda los Ligy mistrů, ten bude nějak v půlce nebo v závěru podcastu a kromě toho, Vilko, pojď nám povědět, jaký tady máme témy. Okrem toho losu Ligy majstrov a Evropské ligy, ktorú si tiež dáme až na záver, budeme rozoberať Barcelonu a aj účinkovanie v Lige majstrov. Pozrieme sa tiež na Real Madrid, ktorý je v La Lige úplne suverénny. Včera porazili Atletico Madrid v derby 2-0. Následne budeme preberať Aubameyanga a ďalej tu máme opäť Manchester United, Kloppa, Marcelo koniec v Reale Madrid, Arthur a Juventus, Tottenham, Joao Felix, Haalanda a Toniho Kroosa. Takže 10 tém plus Real Madrid plus los Ligy majstrov a Európskej ligy. Ako povedal Luky, los Ligy majstrov sa preložil. Za mňa, ja som asi spokojný ako fanúšik United, že sa to preložilo. Ale dostaneme sa potom k tomu, čo tam chcem ešte povedať, že za mňa tá Liga majstrov nebola vôbec atraktívna. Ale o tom potom povieme si aj ten los, ktorý bol teda zrušený. Poďme sa ale teda pozrieť. Yes. Hele, a ešte poslední téma, to dáme úplne na záver ako poslední. Bych sa udělal takovou jako malou tradici, že môžem dát nejaký sumárum z manažera, ktorýho sme hráli. Že to môžem dávať vždycky ako úplne poslední, poslední tému na záver. OK, to vždycky môžeme, takýto voľný pokec. Takže začneme tou La Ligou, kde sa aktuálne Real Madrid po 17 odohraných zápasoch nachádza na prvom mieste so 42 bodmi. Real má 3 remízy, 1 prehru, druhá Sevilla 16 zápasov, rozdiel 8 bodov, teoreticky možno 5. Real Betis, Atletico Madrid, Sociedad, Vallecano, Valencia, Barcelona 8. Na Real Madrid stráca neuveriteľných 18 bodov, o zápas menej, ale áno, takže teoreticky 15. Každopádne včera Real pokoril svojho mestského rivala, vyhral doma 2-0 po góloch Asensia a Benzemu. Vinicius mal 2 asistencie. K tomu zápasu ja som ho sledoval behom toho nášho manažera a potom keď sme dohrali, tak Vinicius, jeho výkon opäť niečo famózne, 2 Ačka, točí to tam neuveriteľne a potom klobúk dole Luka Modrič. Borec má 37 či koľko rokov, ale on tam lietal, tvoril, behal, no fakt ne... Luka Modrič proste klobúk dole. To sme včera rozoberali na tom manažerovi počas streamu, že nečakali sme, že zrovna Luka Modrič bude tým hráčom, ktorý bude, poviem to, už veterán a ktorý to bude stále takto drtiť. To je niečo neuveriteľné. No a keď sa pozrieme na tú tabulku, tak fakt 8 bodov zatiaľ na Sevillu, nejakých 9 bodov na Betis, neuveriteľných 13 bodov na Atletico Madrid a vravím 18 na Barsu. Luky, je podľa teba akože v La Lige už rozhodnuté? Asi jo, nebo tak jako překvapilo, jako nemyslím si, že Real už to ztratí a určitě zaváhají, ztratí nějaký body, to je jasný, ale nemyslím si, že už v téhle sezóně někdo jiný bude na prvním místě. Jakože ne, nemyslím jenom v závěru sezóny, ale během sezóny, že už je nikdo ani nepředskočí, myslím si. Mm-hmm. Protože Real jako hraje dobře, včera i s tím Atletikem, to byl za mě už takový úkaz toho, že když to dokážou proti Atletiku, tak to dokážou proti všem a podle mě jakože nikdo nečekal, že tahle sezóna La Ligy bude tak suverénní. Podle mě vůbec nikdo, ale prostě to reálně změnil viny. Protože on si čekal, že Benzema bude výborný. Až tak ale... výborný. Tak a takhle. Ne až tak, ale čekalo se, že bude gólovej a už od té minulé sezóny, tak už minulou sezónu byl skvělý. Jo, určitě ano. No a ale nečekalo se, nebo obecně se potom očekávalo, že nikdo na těch křídlech nebude produktivní a že to bude zabiják jako Reálu. No jenom, že v momentě, kdy Viny prostě jede takovýhle bomby, tak tam máš hned 2 hráče a to je směrem dopředu výborný. Ztráta Varana s Rámosem evidentně vzadu taky není tak velká. Takže Reál v pohodě, jak by řekl Vilko, s prstem v zadku jsou první. No minimálně v La Ligue je to fakt výborné a pro mě ostává taky možno záhadným to, ako sa im bude dariť v Lige majstrov. Ako porazili Inter, mali v skupine Inter, skončili pred Interom, ktorý ale si tiež prišiel akože veľkými stratami Lukaku Hakimi. Takže čakám skôr na nejakú takú možno porovnanie s nejakým tímom z Premier League alebo s nejakým Bayernom Parížom a že ako je Real na tom v porovnaní práve s týmito tímami.
To podľa mňa bude veľmi zaujímavé, že ako vysoko teda môžeme ten Real hodnotiť, pretože vieme, že La Liga trošku stratila tú úroveň, to o tom hovoríme dlhodobo, ale ten Real má zatiaľ tú formu v tej La Liga a Liga majstrov veľmi dobrú a fakt sa teším na to, že keď dostanú fakt nejakého toho top supera, poviem to City, Liverpool, Chelsea, Bayern, PSG, že ako sa bude dariť Realu práve proti ním, pretože v La Liga to vyzerá výborne, akože fakt našlepane. A teraz otázka, že či Real má šancu nejako zamiešať kartami aj v tej Lige majstrov, pretože veľmi sme s ním nepočítali, ale v tej forme, v ktorej hrajú, tak ono sa to javí veľmi dobre. Otázka, ako je to v porovnaní s tými top týmami, o ktorých hovoríme dlhodobo, že majú šancu vyhrať Ligu majstrov. Ty si myslíš, že Real na to má? Nezařadil bych je tam momentálne, ale je to asi tím, že zatím jsem je neviděl nějak testovaný, víš, v těch velkých zápasech a tak dále. Na druhou stranu je to prostě Real, mají Ancelottiho, velký trenér. Hele, já si dovedu představit, že Real s tím dokáže zamíchat, ale a na druhou stranu si zase říkám, tyhle, ten kádr není zase až tak silný. Víš, takže jako na jedné straně je kvalita kádru, na druhé straně jsou výkony v letošní sezóně, takže, ale osobně bych si netypl, že Real vyhraje tu Ligu mistrů. A ještě taky další bod, který budeme rozoberat aj v podcaste o Reále Madrid, plánujeme ho na nedělu s chlapcami z Hala Madrid, bude tam aj Luky ja, taky ten trojmesačný, jako robíme pravidelně. Zaujíma ma pohľad chlapcov, že ako to oni vidia v Lige majstrov a možno aj ako vidia tú rotáciu, pretože ak sa pozrieme, fakt Ancelotti vôbec, ale tam sa minimálne rotuje. Akože Casemiro, Kroos, Modrič proste drtia non-stop. Ja som z toho šokovaný, ale nejako sa to možno prejaví práve v tej Lige majstrov. No. Tam bude otázka práve, jak to bude v záveru sezóny, pretože nikto z nich nie je nejmladší a i kdyby byli mladší, tak stejne ta rotace je proste dôležitá. No. A hele, uvidíme. Jako, za mňa je dôležitý rotovať, pretože sezóna je dlouhá. Sezóna proste nekončí v lednu. No, tam to len začína. Práve. Tam začína i ty nejdůležší, no to začína vlastne až jakoby teoreticky únor, březen. Vlastne to osmifinál většinou bývá easy pro ty velký týmy, takže většinou až někdy druhá polovina března teprve začíná to nejdůležitější, pokud se budeme bavit o Lize mistrů. Finišují tam ligy, ale zároveň a začíná jako vyřazovací část, respektive čtvrtfinál Ligy mistrů, kde už jde do tujího. A tam bude důležitý, kolik oni budou mít silno. Modrič nie je nejmladší, Kroos, tiež teda nie je nějaký mladík, samozřejmě starý nie je, no ale... Ale koľko má Tony? 31, Modrič má 36, no to už proste na záložníkov vieme, že už to nie je. Dokonca ale Tony hrajú furt. Hrajú furt a Tony bude mať dokonca už 32 a hrajú furt, hrajú non-stop, takže ja sa na to fakt akože som zvedavý, teším sa na to, ale zatiaľ Ancelotti, no nemôžeme povedať akože krivé slovo na jeho účinkovanie. Išiel v úvodzovkách iba z Evertonu. Hej, že už sme si mysleli, že Ancelotti asi aj Ancelotti možno už aj ako manažer skončil, že proste dovidenie Carlo, že hej, Neapol nevyšiel, Everton, že už je zrazu preč. No a zrazu prišiel Real Madrid, nejako ho vytiahli a on tam odvádza opäť skvelú prácu, takže to je niečo neuveriteľné. A tak to pre mňa není takový prekvapení, že mu sa v Reále daří. Jako. Nie? Jako nečekal som, že až tolik, ale ja mám... Ale rátal si, že ešte Ancelotti bude trénovať niekedy veľkoklub? Potom, čo... Ale ja myslím, že som to docela aj chválil, to rozhodnutí, když práve vzali Ancelotti, když sme to řešili. Tak tam tedy moc nemali ani koho. No to ne, no, ale tam mám pocit, že sme se... A ja si to moc nepamatu, ale myslím si, že tam sme se práve moc nezhodli, akože ty si mu moc nevěřil, ale som mu věřil víc Ancelottimu. A jako nevím, za mě Ancelotti furt velký jméno, i když byl v tom Evertonu, kde to nebylo jako dokonalý, ale nebylo to dokonalý, on prostě Everton je pro mě zakletý klub úplně. Víš, jakože teďka tam mají jinýho trenéra, který relativně v minulosti byl velký. Jo. A jsou skoro na sestup, že jo. Takže on ten kádr asi nebyl zas tak úplně dokonalý. Neviem, no ja som popravde, keď sa hovorilo o tých možných manažéroch, tak mne popravde, keď som robil tie také, že koho by mohli, tak ja som popravde, Ancelotti ani nenapadol z Evertonu. Ja som si povedal, no Ancelotti už je proste ten odpísaný, že on už proste bude si tam kaučovať ten Evertonik, možno nejaké potom návrat do Talianska, do nejakého lepšieho týmu, ale že on z Evertonu pôjde do Realu Madrid, takže tam urobí takú robotu, tak ako ja som z toho hotový. Ako fakt ja som to nečakal. Takže klobúk dole pred týmto rozhodnutím Pereza a pred rozhodnutím
pred rozhodnutím vlastne celého nejakého vedenia Realu Madrid. Akože fakt to nejako to vyšlo a ja sa teším na to, tí vole, keď ešte tam prídu tie letné posily, ktoré vlastne Real už neurobil, ak sa nemýlim, teda 2 roky. Ale keď tam príde ten Kylian, keď tam prídu tí ďalší hráči, tak ten Real môže byť behom jednej sezóny akože úplne že späť proste. Je to tak a môžou byť naprosto dominantní v La Lize. V ten moment, kdy tam přijde Kili, kdy tam přijdou nejakí další hráči, tak Real môže byť na další 3-4 roky naprosto dominantní v té La Lize. Ale akože tam nebude, ani, už před, že to bude proste nieco ve stylu Bayernu v Nemecku. Minimálne, dokým sa Barca nespamätá. No jasne, ale to podľa mňa potrvá minimálne 3 roky. A v momente, kdy takhle bude Real nabitej a bude tam mít práve toho Kiliana, posílí třeba i defenzívu, nahradí sa potom nejakým spôsobem Benzema, i když to zatím potřeba jako není, ale postupne môže byť Real jako hodne dominantní. No. A čo hovoríš na Atletov? 4. miesto, minulý rok vyhrali titul, v tejto sezóne už inkasovali 18 gólov. To neviem, ak sa pozrieme asi na nejaké historické štatistiky, tak toto niekedy mali možno za rok. Že ja som ich typoval ako jasných víťazov popravde La Ligy s tým kádrom, ktorý majú. Akože brutálne mená, brutálne posily a oni sú reálne štvrtí. A len tak sa kvalifikovali do Ligy majstrov. Boli poslední a nakoniec to urvali teda. Yes. Hele, ja neviem, akože asi pred sezónou som pravdepodobne taky typoval Atletico na víťazství, si myslím. To dávalo podľa mňa celkom zmysel. Ale určite som tam říkal, že na nej není absolútne žiadny spolek, že oni klidne môžu proste skončiť štvrtý. A hele, Simone odvádí dobrou práci v tom Atletiku, neříkam, že ne, ale proste nikam sa to neposunuje. Jakože ví, že není to, že by ten tým posouval, levloval výš. Kvalitativně tam jsou asi lepší hráči, ale herně je to furt stejný. Oni prostě jsou schopní bránit proti Getafe. No právě. Takže mě Atleti nebaví. V Lize mistrů jim jakože relativně, dalo by se říct, přeju. A i věřím, aspoň já teda vždycky. Jo, taky, ale jak, je to tým, se kterým nechceš hrát v Lize mistrů, ale se kterého bych vůbec neměl žádný strach v Lize. Jako v ligový soutěži bych se Atletika vůbec nebál. Na dlouhodobou trať prostě. Tam bych se Atletu vůbec nebál. Ale v té Lize mistrů tam to může být nebezpečný a tam Atleti můžou vyřadit kohokoliv. Stejně tak, jako můžou vypadnout z Lille. Úplně v klidu. Jo, úplně v Chile bych povedal. Takže toľko bol ten úvod. Ostávame teda ešte v Španielsku. Máme tu tému, že otrasné štatistiky Barcelony v Lige majstrov, keďže vieme, Barca vypadla v Lige majstrov a idú iba do Európskej ligy a tam už majú aj vylosovaného supera. Ak sa nemýlim, pozriem to na telefóne, ale mal by to byť Neapol. Takže poďme na tú Barcu. V tohto ročnej edícii Lige majstrov len dvojica klubov strelila menej gólov ako Barcelona. Ide o Malmo a Dynamo Kyjev. Šachtar strelil rovnaký počet gólov ako Blaugranas, teda 2. Zvyšných 28 klubov sa môže pochváliť lepšími streleckými štatistikami. Barcelona vyslala na bránu súpera len 11 presných striel v 6 odohraných zápasoch. To nie sú ani 2 strely na bránu, áno, na zápas. Rovnaký počet zaznamenal Wolfsburg, no nemecký tým strelil až 5 gólov. Horšie tejto štatistike bolo len Malmo, ktoré zaznamenalo 7 presných striel na bránku súpera. Práve teraz jednoducho nepatríme medzi najlepšie týmy v Európe. Taká je realita. Smutne okomentoval krutý osud Barcelony Ronald Araujo. Nerozhodol zápas s Bayernom, pokazili sme si to už predtým, dodal. A kto je za túto krízu v katalánskom veľkoklube vlastne zodpovedný? Vedenie klubu sa v priebehu posledných pár rokov nesprávalo najlepšie a to nám uškodilo, priznal Piqué ešte pred začiatkom tejto sezóny. Takže Barca, ako už iste viete, skončila v Lige majstrov, má v Európskej lige teda Neapol v 16 finále, no a čo vravíš ty na to účinkovanie? Akože šokovalo ťa, že nepostúpili v skupine Kyjev, Benfica, Bayern do Ligy majstrov? Jako nemůžu říct, že by mě to šokovalo, ale určitě jsem čekal, že postoupí. Jako to 100% jsem čekal, že postoupí, i když ten kádr je o hodně slabší a tak dále, určitě jsem nečekal titul jako Sako. Ale... tomu budeme vždycky připomínat už. Yes, titul Barsi s De Jongem v útoku. Ale... hele, určitě jsem jako nečekal to, že dají za celou skupinu 2 góly. To fakt ne, ale zase na druhou stranu není pro mě šok, že nepostoupili, to nemůžu říct, že by byl šok pro mě, že nepostoupili, na druhou stranu, kdybych si měl před začátkem skupiny vsadit, tak si sadím, že postoupí z druhého místa. Taky tak, souhlasím v tomto smere.
A ja sa akože fakt hrozne teším na tú Barsu tej Európskej lige. A ja si tak akože tajne prajem, aby chytili si napríklad nejaký West Ham, vieš, alebo takého nejakého supera, že veľmi by ma zaujímalo, ale nevážne, že zaujímalo by ma takéto porovnanie toho, poviem tu West Hamu proti Barse aktuálnej. Teraz majú ten Neapol, ktorému sa veľmi nedarí aktuálne, ale aj to je pre mňa také, že celkom zaujímavé porovnanie tých hráčskych kádrov a tej kvality. Vieš, že Barca proti Neapolu, akože ja sa na to fakt veľmi teším, ale ja som zvedavý na druhej strane, že ako to pojme Xavi, lebo ak sa opäť pozrieme na tú tabuľku, tak Barca má 24, 8 miesto, ale štvrtí Atleti majú 29, to je iba 5 bodov. Mm-hmm. To nie je až tak veľa. Ako samozrejme, Real je úplne niekde inde, 18, ale 5 bodov na Atletov, to je hrateľné. To je hrateľné. No, úplne v klíru 5 bodov je nic, že nie sme ani v polovine sezóny. No práve. Potom už o 5 plus 9 bodov je Betis a 10 bodov je Sevilla. Hej? Furt nic, tyhle týmy budú hrozne strácať, čo? No práve, takže uvidíme, akože Barcelona nemá to ešte tak úplne stratené, ale asi by sme už skoro v polke súťaže nečakali až na 8. mieste. No to určite by sme tam nečekali, ale za mňa úplne v klidu ešte môžu skončiť druhý. Nemyslím si, že to stane, ale úplne v klidu môžu skončiť, akože... Ty týmy jako je Betis nebo Sevilla nebo Sociedad, který tam potom ještě někde bude nahoře, jo. Tak tyhle týmy budou hrozně moc ztrácet. Vem si, že pár kol zpátky byl Sociedad první, teďka ztrácí na Real kolik, 10-12 bodů? 13, mají 3 prehry a jednu remízu z posledních 4 zápasů. No, takže jako... Víš, to je prostě tam se to hrozně mění. To stejný jako Neapol v Itálii, která byla v uvozovkách suverénně první, myslím, že společně s ACčkem, na Inter měl náskok snad nějakých 6, 7, možná 8 bodů. A už je Inter první. No a už je Inter první, že jo, a to uběhl měsíc, ani ne, 4-5 zápasů ligovej. No jasné. Takže ono to může hrozně rychle otočit. Víš, nemají tak stabilní výkony jako Liverpool, City, Bayern, Paříž. Víš, že tam, když už mají náskok, tak pravděpodobně to udrží. Ale u těchto týmů tam prostě ty ztráty přijdou. A keby si máš vsadit, tak je to naše oblíbená otázka. Jestli Barca bude v top 4? Ano, či dají Ligu majstrov cez La Ligu? Jo. OK. Chceš se sadit? Ne, nechcem. Ještě ne. Počkajme se aspoň na polovicu soutěže. No tak to potom už akože... Tak čo, to sú 3 zápasy, ty vole, akože čo? No dobre, tak 3 zápasy. Jakože takhle, kdyby sme sa bavili, že... Hele, hlavne ešte další vec, tá Európska liga, to je taky niekdy až v únoru, že jo? Jo, to je ako, jo. Takže to je za dlouho, to je za 2 měsíce skoro. Nebo ne skoro, to je za 2 měsíce. Za 2 měsíce, takže som povedal, že aj 2 měsíce. No, takže tam je spoustu času, může z toho hodně změnit v Neapole, může z toho hodně změnit v Barceloně. Uvidíme, jak na tom bude Xavi. A myslíš, že to bude hrát Xavi? Pretože vo februári ešte nevieš. Akože vo februári ešte nevieš, či sa ti tú Európsku ligu oplatí hrať a kvalifikovať sa do Ligy majstrov cez ňu, alebo neoplatí. Vieš, akože vieme, že napríklad Jose Mourinho, keď trénoval United, tak on začal špekulovať niekedy v apríli, v maji, na ligu sa už vykašľal, drtil Európsku ligu, kvalifikoval sa do Ligy majstrov, pretože uznal, že je to lepšie. Ale Barca vo februári ešte nebude vedieť, že už nemá šancu, alebo že má šancu. Chápeš ma? Já chápu, ale to bude... za mě tohle Xavi nebude řešit. Xavi není Mourinho. On to podle mě bude chtít přepálit. Jako mě to trošku připadá, že hele, jsme úplně na začátku, nevíme, co to bude, ale a možná je to úplný nesmysl, který se vůbec nestane, protože nevycházím z ničeho, je to čistě jenom z pocitu, ale za mě to Xavi přepálí. Že on prostě bude chtít vyhrát oboje. Nebo nevyhrát, La Ligu už nevyhraje. Ale bude chtít být co nejvíc v La Lize, prostě v top 4 určitě, ideálně druhej a bude chtít ale za každou cenu vyhrát i tu Evropskou ligu a myslím si, že se to vymstí a že prostě potom to může dopadnout úplnou katastrofou, že dejme tomu vypadnou v semifinále Evropské ligy a skončí pátý v lize, protože nebudou mít cíly. No právě toto má jakože velmi zaujíma, že ako to Barca bude prioritizovat, kámo, on si to nemůže dovolit, Xavi. Jakože může si to dovolit v našich očích, jakoby... V našich očích jo, ale nemůže si to dovolit v jeho pozici s tím, jakým způsobem se vyjadřuje a jaký nároky dává on sám na sebe těma vyjádřeníma. On tím, to co dává, tak je to super, ty hráči to namotivuje a tak dále, ale zároveň na sebe uplítá bič, což je dobře, protože hráči přirozeně se budou tlačit výš, ale potom
on i když skončí čtvrtý nebo třetí, tak to se nebude braný jako nějaký úspěch. Jo, a teďka otázka, co by se stalo v momentě, kdy on si nebude moc prostě dovolit, takhle, abych to řekl jinak. Díky těm vyjádřením, on si nemůže dovolit v lize skončit šestý a vyhrát Evropskou ligu. Protože když skončí v lize šestý, tak ho fanoušci sežerou. Já si to nemyslím. Je to šavý, kámo, je to šavý. Já vím, že je to šavý, ale tím, co on říká, víš, jakože to, co řekl třeba o té Evropské lize, musíme vyhrát každý zápas. A teď si představ, že vypadám v osmifinále. Nebo ve čtvrtfinále. S nějakým tady, to nemusí být ani vezem, to prostě já nevím, s Kyjevem nebo s kým. Mm-hmm. Víš, jakože je to hrozně tenká hranice. Já osobně bych do takového risku nešel, ale Šavi má evidentně jako obrovský sebevědomí a evidentně i velkou víru v ty hráče, protože je dobrý mít sebevědomí, na druhou stranu je dobrý to mít něčím podložený. A v Barceloně to úplně tak extra podložený teďka nemají. Takže, hele, pro mě to bude hodně zajímavý, je to na jednu stranu sympatický, že Xavi se nebojí, že chce prostě úspěchy, má tu vítěznou mentalitu. A teďka otázka, jak to dokáže přetavit ještě na hřiště, protože ty výsledky, jako, nejí říkám, že jsou nějaký tragický, ale není to nic prostě ultra special. Je tam na začátku, má čas a tak dále, ale není to tak, že by přišel a drtil to, jak prostě Tuchel. Nebo vyhrával minimálně, on to nedrtil, ale získával pravidelně tři body. Takže hele, pro mě to je velká otázka, ale nemyslím si, že jako jsem dokonce jsem přesvědčený, že nepřijde na prioritizování ligy, respektive nebo Evropské ligy. Jo, nemyslím si to. Jako ty hráči se tam budou nějakým způsobem točit, ale nemyslím si, že bude na první pohled jasně viditelný, že prioritizuje ligu, nebo že prioritizuje Evropskou ligu. To si fakt nemyslím. No. Já jsem na to fakt zvedavý, že ako to Barca pojme. Vravím, že já jsem vyrastal na futbale, pojím to od roku 2005, právě Barca, Arsenal, to finále Ligy majstrov, to je myslím 2005 alebo 6, asi 5, nie 6, 6. 6, myslím. 6, 5, 6, 5 bol Liverpool. Tak to bol taký jeden z prvých zápasov, ktorý si tak akože vybavujem, akože úplne tak nejako. A odtedy je vlastne Barca pravidelne v Lige majstrov. Hej, že vlastne oni boli v Európskej lige v roku 3-4, kedy tu hrali na Slovensku s Puchovom, hej, a remizovali. Ale inak je Barca pre mňa Liga majstrov. To ja som taký, že... Vravím, že pre mňa také, že úplne taký trošku som z toho mimo, že ty vole, uvidím Barcelonu, hoci v stave, akom je, ale v Európskej lige, takže ja som taký z toho, vravím, že jednak šokovaný, ale jednak sa na to akože také trochu teším, hej, že také tie pocity také všelijaké, ale uvidíme, ako to teda Xavi pojme. Každopádne poďme na druhú tému a to je vlastne Lukyho téma. Yes. Já bych jenom doplnil, že my jsme prostě žili v éře Barcelony, že momentálně neříkám, jasně fanoušci Reálu budou nesouhlasit, že vyhráli Ligu mistrů třikrát v řadě a tak dále, ale nikdy jsem z toho neměl takovej pocit, jako... Barca 2009 až 11. Kámo, jo, to jako jo. Ale ono to je takový, že tam byl tam ten feel, na druhou stranu prostě Ligu mistrů, když vyhráli, pamatuju si semifinále proti Chelsea, největší skandál v historii fotbalu. Ale stejně i přesto je považuji za asi nejlepší tým, který tady kdy byl. Že podle mě nebyl tady dominantnější tým nikdy. Asi. Pokud budeme brát minimálně nějaký tříletý období. Ale nějaký tříletý období neberu v jednom roce, protože jeden rok byl třeba Bayern úplně jakože nezničitelný. 2012, 2013. Jo, tam oni byli úplný blázni. Jako. Tak neberu jakože jeden rok, ale nějaký dvou, tříletý období. Ale zase tak... Bayern bol aj 11-12 vynikajúci, akurát to v finále to trošku pokašľali s tou Chelsea, ale Bayern tam mal pod Heinkesom to dvojročné obdobie, kedy boli totálni blázni. Yes, ale ten rok předtím myslím, že dokonce snad aj nevyhrali titul, nebo něco takovýho. Tak to neviem, ale vravím, 2012-13 Bayern, to bola jazda. A 11-12. No. Ale dajme, ja tiež súhlasím, že tiež som taký, že tá Barca u mňa tak v tých očiach za to moje obdobie rezonuje práve skrz tie roky 2-9, 2-11, tak úplne, že najviac. Že aj ten Real, hoci tam mal väčšie úspechy, dá sa povedať, ale nebol som z toho taký hotový, ako z tej Barcy vtedy. No. Souhlas, je to tak. No. Auba byl vyřazen z týmu kvůli disciplinárním prohřeškům. Překvapivě ani na lavice náhradníků se v sobotním utkání na Emirates Stadium neobjevil kapitán Arsenalu Pierre-Emerick Aubameyang a na jeho absenci byl tehdy hned po konci utkání dotázán manažer kanonýrů Mikel Arteta. Bohužel nebyl nominován kvůli disciplinárnímu prohřešku. Objasnil Arteta po utkání, proč kapitána
týmu nenominoval pro zápas se Southamptonem. Máme v klubu stanovená určitá pravidla, která musíme jako tým dodržovat a proto dnes nebyl zařazen do týmu. Není to snadná situace a není to situace, ve které bychom chtěli vidět zvláště klubového kapitána. V poslední době se v médiích objevily informace o napjatém vztahu mezi Artetou a jednou z největších hvězd kanonýrů, což ale ještě v pátek Arteta vyvracel. Aubameyang chyběl v základní sestavě Arsenálu už v posledním utkání proti Evertonu, které pro něj začalo pouze na lavice náhradníků. Trápící se útočník na hřiště vyběhl až v 85. minutě, načež jen prodloužil svoji sérii bez střeleného gólu na 6 zápasů. No, Auba problémy dělá, ale nevím vlastně vůbec, co se stalo. Nebo to asi nikdo neví. Neví to asi nikdo teda. Ani já jsem nezachytil popravdě, že co se stalo. Zaregistroval som iba, že nehrá kvôli nejakému trestu, ale nezaregistroval som, že aký je ten trest. Mimochodom Auba 14 zápasov v Premier League, 4 góly. Nothing special. Nothing special, no. Fakt, on odkedy podpísal ten kontrakt, to je to bieda, no. A je to zvláštní, no, protože do tý doby byl úplný blázen. Totálny král. Aj teraz, keď sa pozrieme na té staty, tak v Premier League 128 zápasov, 68 gólov, hej. A to minulý rok už mal, aký mal. Jo. Akože štatistiky brutálne, no, ale nejak už to stráca paru, no. Zajímalo by mne, čím to je, protože to podle mě není tím, že by dostal kontrakt a vykašlal se na to. Protože já když koukám na ty zápasy, tak on tam jakože prostě maká, lítá, chce. Ale jenom mu to tam nepadá, no. Ako Arsenal jednoznačně bude musieť či už v najbližšom prestupáku, alebo v lete riešiť útočníka. Lacazette odchádza, končí, z tých mladších chlapcov sa tam nikto nechytil, žiadny Nketiah ani podobne. Auba tiež teraz sa nechytá, desiatku hrá Odegaard, ale ten útočník tam chýba. Za mňa jednoznačne nejaké top veľké meno musí prísť. Je to priorita určite, no v lete, nebo bude. Streliť Pepeho preč ešte je také celkom, čo sa rieši. Ten sa tiež nejako špeciálne nechytil. Na pravej strane drtí Saka. Takže ofenzíva sa bude riešiť tento rok. Asi prvýkrát sa nebude riešiť defenzíva v Arsenále po dlhom období. Alebo záloha. Ale bude sa riešiť ofenzíva. No. Prakticky jenom útočník, tak tie ostatní posty sú super. Že? Tak on zleva väčšinou hraje s Mitrou. No. Tak Odegaard uprostřed, zprava Saka. Ale ten útočník tam chybí. No. Jako striker, ktorý tam bude sypat góly. Uvidíme, kdo to bude, na koho padne ta volba. No. Bude to zajímavý. Vlahovič. To by bylo zajímavý jméno, no. Otázka, jak moc se hodí do toho herního stylu, jakože on je dost vysoký, že jo. Ale jako je rychlej, celkom, čo jsem tak viděl a čítal. Kombinace, že uvidíme, no. Jako gólu dává nesmyslně. Teď ty už ho vole, beru vážně. Já po té první sezóně nebral vážně. Souhlasím. Protože prostě jedna sezóna, to... Tak každý je hypnutý, ale on ty góly letos dává a dává jich dokonce ještě víc. Takže už ho samozřejmě beru vážně a je to pro mě velký jméno momentálně Vlahovič. Takže... Tak momentálně, povedzme si upřímně, asi druhé největší jméno, které bude možné získat do útoku. Jo, když počítáme, že Mbappé je automaticky v Reálu, tak jo. Jo, když počítáme Mbappé, tak vlastně je to Haaland Vlahovič. Nevíš, kde ti Haaland, bereš Vlahoviča. Iné mená zatiaľ mi nenapadajú, to by sa musel nejako Lewandowski alebo niekto zblázniť, že chce odísť, ale z takých tých reálnych, aktuálnych, teraz, ktorí fičia, tak nezískaš Haalanda, ideš po Vlahovičovi. Decid. Je to tak? Problém je, že... Arsenal bude musieť byť rýchlej. Ono teoreticky ja si myslím, že pro Arsenal by bylo nejlepší Vlahoviče podepsat už v januáru teďka. A tá možnosť tam je, oni ho chtiejí prodať už v januáru, Fiorentina. Lebo vedia, že za ňu dostanú viacej. Přesně tak a je to pro ně, a podle mě i pro Arsenal by to bylo výhodný, protože ten trh bude, nebo to soupeření o něj bude mnohem jednodušší. Zatímco v létě se o něj klidně může strhnout bitka, protože podle mě Chelsea City půjdou po Haalandovi. Chelsea myslí, že půjde po Haalandovi? Já si kámo myslím, že Chelsea po něm půjde po Haalandovi. A to proč máš taky pocit? Protože je to jakože speciální hráč a on nemyslím si, že si ho Roman nechá utíct. Navíc Lukakovi se jako, nechci říct, že by Lukaku měl končit a tak dále, to v žádném případě ne, ale cítím, že to je jako, takhle vždycky byla mentalita Chelsea. Víš, a podle mě budou ho chtít, navíc ta cena nebude extra velká, nebo ne, že nebude extra velká, z Rayola to bude 100 mega, ale jako překvapilo by mě, kdyby to se ani nepokusili o něj. Jako fakt by mě to překvapilo.
A spíš si myslím, že třeba odejde Werner a nevím, co, jak by se tam muselo stát, jak by se to dalo dohromady, kdo by hrál a tak dále, jestli by mohli hrát s Lukakem spolu. Těch otazníků je tam hrozně moc, ale nemyslím si, že Chelsea se ho nechá úplně utíct. Já si nakonec myslím, že skončí v City, ale myslím si, že se Chelsea o ně fakt pokusí. No. Mhm. To je jenom jako můj point, ale potom vem si, že těch týmů, který ho budou chtít, tak bude víc, že jo? Další tým určitě bude i Paříž, který budou chtít Haalanda. Je to rozmožné. No to jako by mě šokovalo, kdyby ho Paříž nechtěla, potom co odejde Mbappé, že jo? Mm-hmm. Tak já bych byl úplně šokovaný. A podle mě Paříž a City jsou největší favoriti na jeho zisk, no. OK, já Chelsea jako nedátem, já si myslím, že... Proste je to City, jednoznačne. Každopádne, máme tu los. Už mi ho, máme los? Už mi ho chlapci z Bayernu poslali. A priznám sa, fanúškovia Realu asi nebudú šťastní, keďže chytili PSG v opakovanej voľbe. A predtým mali, ak sa nemýlim, Benficu. Ne, United má Atletico Madrid, takže to bude válka. No a... Kámo, já bych hrál radši s Paříži, než s Atletikem. Takže pojďme na to. Salzburg, Bayern, Mnichov. Salzburg mal predtým, ak sa nemýlim, Liverpool. Teraz dostali Bayern. Sporting, City. City malo predtým Villarreal. Benfica, Ajax. Taký zápas, že... No, jasné Ajax, no ale nie je to úplne jízda. Chelsea, Lille. Celkom priateľný los pre Chelsea. Atleti, United. To je vlastne presne ten zápas, ktorý sa... mal udiať a sa neudial v tom prvom lose. Hej, takže teraz to už chlapci napravili. Villarreal, Juventus, to bude hrozný zápas za mňa. Inter Milano, Liverpool, takže Liverpool zo Salzburgu na Inter. Ty kokso, tak to je, bude akože zaujímavý duel. No a potom PSG Real. Nejaké dojmy z tých dvojíc? Tak ja som, samozrejme, jak som videl ten los, tak mne zajímal jenom United, jo, ale... No. No, nejsem s tím vůbec spokojený. Jako já jsem spokojený s těma ostatníma dvojicema. Těším se na zápas Paříž Real a Liverpool Inter určitě. Mm-hmm. Ale jako Atletico byl asi tým, který bych sem chtěl nejmín. Já bych fakt hrál radši s Paříž než s Atletikem. Protože United jsou prostě dobrý v protiútocích. A proti jako Atletiku žádný protiútok mít ani nebudeš. To tam budeš bušit do zavřený obrany a představat, tyva, že Fred s McTominayem tam mají otevírat obranu. Tyva Atletika, který brání s 12 hráčem a na vápně, že počítám i Simeoneho, který tam občas bíhá. Tak ty vole, no tak to bude něco, to bude už zase ty vole, Andy Carroll bude náš Ronaldo, ty vole. Tak Ronaldo bude velký hráč v tomto zápase pre nás. No kámo, tak to bude, buď mu trefíme hlavu, nebo gola nedáme. No, bude to hrozná jízda, no. To bude, a podle mě to bude jako nekou úplně hrozný zápas, si myslím, jako z týče koukatelnosti, United, Atletico. Ale zase jsme viděli Atletico například proti Liverpoolu, kde to byl celkom fajn zápas, 3-2, nebo kolko Marcos Llorente na hrotě. No, že to kámo nebylo... ale to bylo Liverpool. Část. To byla vyraďovací část. Tedy, keď Atleti porazili. Tedy, jo, sorry. Já jsem myslel letos. Ne, vtedy. Jo, tak to jo, no. A tak to bylo, protože Atletico dalo dva náhodný góly z protiútoku, že jo. Takže z toho nadšenej nejsem. Liverpool, Inter se těším. Paříž, Real taky. No, to bude právě to, co jsem povedal. Jo, že chcel by som vidět, no. Chcel by som vidět Real proti superovi, takému, akože velkému, o kterom se hovorí, že má na to vyhrať Ligu majstrov. PSG stále tam je, stále tam patrí, keď my im veríme už trošku menej ako v úvode sezóny, ale toto je ten zápas, ktorý sme proste chceli. Real versus PSG. Jo. A je to podľa mňa test pro oba. Protože i Paříž, že si porazí Real a předvede tam dobrý výkon, tak nám ukážou, že OK, ta skupinová fáze tam na to kašlali, ale ve vyřazovací části zapli. Mm-hmm. Teraz keby si mal vsadiť? Jako na koho? No, ja sa pýtam, že teraz sám za 2 mesiace ešte máme do zápasu, no. Ale teraz nejaké také pocity, dajme ten zápas Paríž-Real, že kto je podľa teba favoritom? Práve teraz, ako viem, nemá to výpovednú hodnotu veľkú, ale... Tak ako teďka Real, to je jasný, že jo, za mňa. Že išiel by si do Reálu. Hele, teďka jo, ale otázka je, co bude v únoru, že jo? Ja by som chtěl tiež do Reálu inak. Jo, já teďka jo, protože my jsme viděli prostě, hele, takhle, jestli se Paříž
bude chovat v těch zápasech, jako se chovala doteď, respektive ty tři hráči vepředu, tak podle mě nevyhrajou. Mm-hmm. Já tomu fakt nevěřím, protože Ancelotti nebude rozjíždět nějakou ofenzivní jízdu. Ten to prostě zavře a bude hrát na protiútoky. Jo, on tam podle mě nebude bláznit, jako Ancelotti je v tomhle jako velký pragmatik. Mm-hmm. Takže on si nehraje na to, že hej, máme svůj styl, něco jako Sarri jako nebo Guardiola, tak to on vůbec si tohle nejede. On prostě je to pragmatický trenér, který dokáže hrát skvělý ofenzivní fotbal, ale pokud je potřeba, tak nemá vůbec žádný problém to zavřít. Mm-hmm. A to si myslím, že se stane proti Paříži, že tam to prostě zavřou a bude spolíhat na to, že viny s Benzemou protiútoky. Mm-hmm. A jako upřímně, jestli oni tam budou takhle stát vepředu a nikdo z nich se nebude vracet z těch útočníků Paříže, tak jako já nevěřím, že to v 8 lidech ubrání. Z 7. No, jo, já počítám golmanu. No, chápem. 7 plus golman. 7 plus golman. Mhm. Ja som tiež na to akože extrémne zvedavý, ako to tam bude vyzerať. Na druhej strane, mňa by ani neprekvapilo, keby bol Real lepší na lopte. Práve, že by to nehrali moc na breaky. Akože zodpovedná obrana samozrejme, ale Kroos, Casemiro, Modrič, proste oni tú loptu vedia podržať. Hele, to jo, ale oni podľa mňa môžu mít väčší držení míče, ale to neznamená, že budou jako nejak extra ofenzívni. Víš, že to bude takový jako držení míče trošku, aby ho drželi. Ale ty šance podle mě přijdou z protiútoku. Je to dost možné. Z těch dalších zápasů Inter-Liverpool, na to se extrémně těším. To bude Inter předvádět fakt teda z talianské ligy velmi, velmi dobrý fotbal. Liverpool za mě nejlepší tým na světě aktuálně. No, ale víš, co je důležitý? Že no. Z toho hraje v únoru. A jo. To je africký pohár, že jo? To už bude po africkom poháři. Aha, to už bude po, jo? Tam by už Salah mal být teda. No teoreticky. Určitě, otázka, jestli bude na první zápas. No ale otázka, jestli dostanou třeba karanténu 14 dní, že jo? No toto je, nevím, tomu, toto to, nevím, jako bude fungovat. No to jako, no otázka, na odvetu už budou určitě, ale na ten první zápas tam je to furt s otazníkem, no. Já si myslím, že už budu aj na ten. Já si schválně pozdravím, že dátum je Afkonu. Pane, to končí na konci ledna, ne nějak? 6. februára, keď teda půjdu, no. Keď půjdu do finále, samozřejmě ty týmy. No. A 14, okolo Valentína 14. tam zvyknou být ty zápasy. No, a to máš jenom týden, kámo. Je to týždeň. 8 dní. To je jakože, a ta karanténa bývá 10 až 14 dní, že jo? Takže ono je dost možný, že pokud se dostanou do finále, což je u Egypta jako velká šance, tak by klidně Salah nemusel hrát první zápas. Myslíš? Podle mě tam nějaký týto. Alžírčani, alebo někdo půjde, jako Egypt. No hele, uvidíme. No, ale 6. je neděla a teraz otázka, já jsem ještě neviděl, že kedy jsou rozlosované ty zápasy na Ligu majstrů, či už budu hned 9. alebo 16. Hej, či už budu prvé zápasy 9. alebo 16. Už jsem to neviděl. Otázka, že kedy chytil ten zápas Liverpool, lebo oni nebudou se hrát, bude se hrát jeden týden jedna polovica, druhý týden druhá polovica, myslím si. No, jasně, čiže no. To může být klidně február 16-23. Jo, hele, klidně tam můžou být všichni ready, ale úplně v klidu se může stát, když chytnou tu první fázi, kdo ví, jak to bude s koronou v únoru. To je další věc. Tak, cože? No, to je další věc, jak to bude vyzerať. Ale já si myslím, že budou ready ty hráči na Ligu majstrů, to nevěřím tomu. No, uvidíme. Uvidíme, no. Ale jakože velmi, velmi sympatický zápas. Chelsea tam má dobrého supera. Villarreal Juventus, na to se extrémně netěším. Tak to se ani kouká nebudu, to je hrozný. To je totálně nefotbalový zápas. To je nefotbalový zápas, který ani nemal být. Ne, fakt, z těchto dvou týmů prostě kdo postupí, je mi to asi to jedno. Uvidíme, možno se Juventus ale nějako do februára změní, jakože 2 měsíce je dost velká doba. Je to možný. Ale přijde mi to neatraktivné. Atleti, United, to jsem zvedavý. Chelsea, Lille, tam to je pre Chelsea. Benfica, Ajax, tam to je asi pre Ajax. Zhodneme asi. Sporting City, to je aj jasne pre City a Salzburg, Bayern, to môže byť dobrý futbal. Salzburg, proste tá škola Lipska by mohlo byť celkom fajn. Ale Bayern, ale easy Bayern, jo. Ale akože, futbal by to mohlo byť. Futbal to môže byť dobré, ale easy Bayern. A United, Atletico, na koho by si vsadil? Ty vole. Kámo, akože, bez hľadu na to, že fandím United, ja dávam na United. Tak jak ja nebudu sázať proti United, čo, ale... Tak ako, nejsem o tom vůbec přesvědčený, no. Ne, jako ťažký super, skrz to, že jako hrá. Ale já právě mě prostě... o to, že my jako do uzavřený obrany jsme úplný tragédie. U mě je to jednoduché. U mě zohrává faktor jeden člověk a to je Ronaldo. Nikto jiný. No jasně, no. Jako Roncek jo, no, ale kámo, jakože tam...
No, hele, ja som zvedavý, ja som na to hodne zvedavý. A... Ako, ja som to zvedavý, ale ja poviem United teraz, pretože Ronaldo. Ale čo bude vo februári? A vlastne, aj keď bude február, ten zápas bude pre mňa jedna veľká taká, že holomajzna, že neviem, čo z toho bude. Hej. To určite áno. Ale poviem United skrz Ronaldo. Nikto iný proste. Mm. Roncek to rozhodne. Je to dosť pravdepodobný. No. Je to dosť pravdepodobný. Ale vravím, môj názor bude veľmi neistý aj v deň zápasu, aj deň pred zápasom. Hmm. Hej, že to je fakt zápas, o ktorého podľa mňa človek nevie, čo má čakať, pretože... Jako Atletico je fakt to, co sme se bavili na začátku, když sme ten los ešte nevideli, že v Lize mistrů je Atletico ten tým, ktorý môže prohráť z Lille a potom vyřadiť Bayern. Kľudne. Nebo obráceně, vyřadiť Bayern a potom vypadnúť z Lille. Remizujeme u nich 1-1, alebo 0-0, oni nám dajú vonku jeden gól a proste dovidenia. To je taká klasika, no, takže... Uvidíme, no. Ale ten zápas je teda fajn. Tá Európska liga, českí, slovenskí zastupitelia chýbajú, ale možno z takých tých zaujímavejších zápasov, povedal som už Barca, Neapol. Môžem to prečítať celé, aby sme to nejako, ale nemáme tam... Počítaj, no asi tie veľký týmy, tam tá Európska liga nie je zase tak. Tak je tam iba už málo tých týmov, tak to môžem aj celé. Sevilla, Dynamo Záhreb, Atalanta, Olympiakos, Lipsko, Sociedad, Barca, Neapol, Zenit, Betis, Dortmund, Rangers, Šerif Braga, Porto Lazio. S tým, že vlastne postupí... A West Ham tam není? West Ham, keďže vyhral skupinu, sú priamo už kvalifikovaní do 8 finále. Že to je vlastne zmena, to je vlastne zmena v Európskej lige aj v konferenčnej. Že ten, ktorý je druhý, ide do 16 finále. Ten, čo bol tretí v Lige majstrov, ide tiež do 16 finále. A vlastne tieto týmy budú potom ako nenasadené súperiť proti tým víťazom skupín v Európskej lige. Takže kľudne sa môže stať, že Barca bude nenasadená, postupí cez Neapol, hej, bude nenasadená a dostane práve nasadený West Ham. Yes, ok. Napríklad. To je dobře, to som rád, že kľudci z West Hamu akási odpočnú a spôsobne zápasa rovnou dál. Jo, odpočinú si teda akože dva zápasy, jedno kolo. Mm-hmm. Takže toľko los Ligy majstrov, celkom taký, že pre nás, pre fanúšikov United, nie veľmi priaznivé. Ani tá prvá, ani tá druhá verzia sa nám veľmi nepáči. No, tam ako mne sa vyslíbila tá první, že áno. Mne sa tiež páčila tá prvá skrz to, že ak by teda favoriti nezaváhali, tak to štvrťfinále mohlo byť mega nabité. Tam to fakt bolo všetko tak pekne nasekané, že ak vyhrá favorit, 8 favoritov proste v štvrťfinále a rozdajú si to medzi sebou. Hmm. Fakt to bolo veľmi pekne vylosované skrz to. A proti Paríži bych si fakt věřil víc, že bych věřil, že ubeháme. Že proste do února Rangnick je proste víc do nich dostane to, že tam budou lítat jak první zápas proti Palace. Teraz ich bude musieť naučiť odomýkať obranu Atletico. Atletika. No, přesne tak. Budem musieť naučiť kopat do míče. To je horší už. A vyšperkovať Bruna a jeho pohyb medzi lineami. Hmm. Ideálne, aby neutíkal na křídle. O tom potom. Rangnick berie FA Cup vážne. Našou ambíciou je byť úspešný. V ligovom pohári už nehráme, pretože sme doma prehrali s West Hamom. Preto je úspešná kampaň v FA Cupe pre nás ešte dôležitejšia. Boli tam nejaké zaváhania a remízy za Aston Villou, no na druhej strane aspoň hráme na Old Trafford. Pokiaľ viem, hráme s nimi dvakrát za 6 či 7 dní. Je to ešte ďaleko a teraz sú pred nami dôležité zápasy v lige. O FA Cupe sa ďalej môžeme rozprávať o 3 až 4 týždne. Bude to však určite jeden z najzaujímavejších duelov 3. kola FA Cupu, povedal nemecký kauč. Podľa mňa United s týmto tímom, ktorí majú proste nejaký pohár, potrebujú. Liga to nebude, Liga majstrov, sme realisti. A FA Cup je taký, že mňa by to reálne asi aj potešilo. Tak s tým tímom, čo máme, nejaký pohár musíme a ostáva iba FA Cup reálny. Takže mňa by to akože potešilo. Samozrejme, nie na úkor nejakej Ligy majstrov 4. miesta a podobne, ale vravím, s tým tímom, keď nevyhráme pohár, tak to bude akože veľká hamba. Môj názor, no. Asi ako jo, asi ako nenaštvalo by mne, kdyby sme ho měli, upřímně, kdyby se ten FA Cup nevyhrál, mi to je úplne jedno asi. Ja to fakt tak jako moc neberu. Jako hele, samozřejmě by to fajn navíc věc, ale upřímně radši, ať hráči hraje, stejně bych chtěl, aby tam hráli náhradníci prostě v tom FA Cupu. Mm. Jako, když se dostaneme dál, OK, v semifinále dobrý, tam už je to něco jiného, ale nechtěl bych, aby hráči zbytečně se unavovali a byli přetížený tím, že hrajeme FA Cup, ligu a ligu mistrů. Jakože, vím, že v lize mistrů není velká šance, ale radši bych zkusil tu možná skoro nereálnou variantu v Lize mistrů a
a jel tam a ty hráče v FA Cupu pošetřil i za cenu toho, že se vypadne a pak se nevyhraje nic, než abychom vzdali v uvozovkách Ligu mistrů. No ne, že vzdali, ale prostě ty hráče zbytečně utavili a pak ještě skončili pátý nebo něco takového. Já nevím, já prostě ten FA Cup moc... Vím, že tradičně velký pohár a tak dále, ale... Já popravdě skrz to, že jsme od roku 2015 FA Cup nevyhrali, jak sa nemýlim, a v roku 2018 sme mali Európsku ligu, Carling Cup a Community Shield, ja popravde by som nejakú takú tú, poviem to, väčšiu trofej privítal, akože fakt. Jo, ale pro mňa FA Cup není veľká trofej, pro mňa proste... Tak, za mňa to... je FA Cup druhý najväčší v Anglicku a ja ho dám kľudne aj pre tú Európsku ligu. Ja som sa z Európskej ligy tešil skrz to, že sme v Lige majstrov. No, pre mňa to, tak, pre mňa to... No ja viem, ale díky tomu je Európska liga proste väčší, že jo? No, ale keď budeme štvrtý v lige, tak... Evropská liga nemá ale zmysel. Pro mě asi, jestli Evropská liga nebo FA Cup, to mě je jedno. Já to dávám na stejný level, mě ani jedno jako moc netankuje. Já prostě beru jako velký pohár, prostě ligu a ligu mistrů. Je mi jasný, že teďka ani na jedno jako nemáme, ale přijde mi jako hřích se o to nepokusit a tady se snažit vyhrávat jako FA Cupy. Ale já jsem do hry FA Cup. Okay, já jsem do hry FA Cup. Nároční súperi, semifinále, zápas na Wembley. Už sme to pokašľali v ten FA Cup viackrát. Ja som fakt FA Cup, že do hry, že poďme kľudne to vyhrať. Samozrejme, nie na úkor kvalifikovania do Ligy majstrov ani podobne, hej, že nepokašľa to, ale za mňa s tým týmom proste nejaké trofeje potrebuje. Máme Ronalda a my z neho musíme vytrieskať za tie 3 roky, čo ho máme, čo najviac trofejí. Začať FA Cupom kľudne, poďme do toho. Asi, takto to vidím nejako ja, no. Asi jo, jako mě vůbec nebude vadit, jestli ten FA Cup vyhraje, ale neměla by to být prostě priorita. Tak to je jasné, prostě že priorita má být Liga, Liga mistrů a potom OK, máme tady ještě nějaký třetí pohár, což je FA Cup. OK, ale nějak z něho nejsem odvázaný, no. Pojď Kloppiho a Salaha. Klopp o smlouvě Salaha. V rozhovoru před úterním utkáním Liverpool v Lize mistrů s AC Milan Klopp novinářům řekl, mluvíme spolu, prodloužení smlouvy s hráčem, jako je Mou, není věc, kterou uděláte dopoledne u šálku čaje a najdete shodu všech stran. Je naprosto normální, opravdu k tomu není co dodat. Mou o tom mluví, když se ho na to někdo zeptá. Můžu říct jen pár věcí, protože zbytek není pro veřejnost. Mou je v pořádku, já jsem s tím v pohodě. To, co všichni chceme, je jasné a takové věci potřebují čas. To je všechno. Long story short, prostě Salah chce prachy, uvidíme, jestli mu je Liverpool dá. Tam jako není o čem, řešíme 2 měsíce nebo 3 měsíce, furt tu stejnou věc dokola. On, já věřím tomu, že on v Liverpoolu chce zůstat, on nikam odcházet nechce, Liverpool taky chce, aby zůstal a teďka jenom, aby se shodli na těch penězích. Stále aktuálně je to vyjadrenie, teda ktoré bolo povedané, že vraj, aj teraz to niekde som to čítal, opakoval, že vraj, že je to stále na vedení teda klubu, že on preto urobil akéby maximum, alebo vieš to vyjadrenie, ktoré už sme už raz mali a niekde som ho teraz čítal znovu, že, že je to vlastne na vedení Liverpoolu. Hej. Takže on akože reálne by preto vedel niečo ešte urobiť, ale zjavne nechce. Zjavně nechce. Tak on proto, za mě on proto dělá to, co dělá na hřišti. Je nejlepší hráč Premier League, nejlepší střelec, jeden z nejlepších asistentů, pokud není úplně nejlepší asistent. A to je za mě. On má prostě nastavenou cenu a buď mu to Liverpool dá nebo ne. A v momentě, kdy předvádí takovýhle výkony, tak nemá důvod tu cenu jako zmenšovat. Jako momentálně, v momentální formě nejlepší hráč na světě. Takže proč podpisujem by to měl... Podpisujem se pod to. Proč by měl chodit jako na horší podmínky, než který chtěl předtím na začátku sezóny, kdy to byl jako leva před ním. Teďka je to tak plus minus na stejno, ale poslední týdny on je fakt blázen, ten Salah, takže momentálně to jako drtí šíleně. A no, a kvůli tomu jako nevidím důvod, proč by měl chodit s tou cenou dolů. Ještě nahoru. To asi taky je zbytečný, tak jako klidně by mohl upřímně s těma výkonama, ale on taky jako podle mě Salah není žádný týpek, co by jako nutně šel po prachách a tak dále, ale chce prostě odměnit za ty výkony a za dlouhodobou výkonnost a zaslouží si to jednoznačně. Já mám takovou jednu destinaci pre Salaha, kde by teoreticky mohl skončit. Viem, že to akože asi najjednoduchšie povedať ten tým, pretože peniaze, je to PSG,
Ale ešte by som tam možno doplnil aj takú jednu, no, alebo dve veci. Samozrejme, prvá je odchod Mbappého, hej, ktorý hrá na tom nejakom krídle alebo v útoku pre toho, ako sme s ním teraz sú rozložení. Ale druhá vec je možno to, že vieme, že sú tam katarské peniaze, áno, moslimovia, vieme, že Salah teda nie je z Blízkeho východu, nie je to presne z toho regiónu, je z Egypta, ale tiež je tam proste to, tieto náboženstva a podobne a možno nejaké takéto zaistenie takého toho marketingového vplyvu. Vieme, že je tam Messi, Neymar, to pokrie celý svet, ale Salah je, by som povedal, v Afrike a celkovo v týchto krajinách, kde tých moslimských, by som povedal, že dosť populárny. Vidíme to napríklad pri Mahrezovi a City, hej, že proste úplná Mahrezománia a možno aj z takého marketingového hľadiska pre to PSG celkom také silné meno. To jo, ale za mě by to tam nesedělo fotbalově. Jakože on s Messim by si hrozně překáželi, si myslím. Oba chtí hrát na stejné pozici. Tak vidíme, Messi je na desiatke. Jo, ale stejně se pohybuje plus minus v tom stejným, že si zbíhá, víš, jakože doprava a to je pozice, kam si jakoby zbíhá i Salah. Já vím, že by Salah mohl hrát v útoku, ale stejně, když bude hrát v útoku, tak přirozeně si bude zbíhat na tu lineu. A já si osobně myslím, že by to nefungovalo. Že by dvojice Salah Messi spolu nefungovala. A to je jenom, hele, třeba ne, jsou to tak dokonalí fotbalisti, že oni by si dokázali vyhovět. Já si těž myslím, že by si dokázali vyhovět. Ale... Na druhou stranu, Salah ako drží sa na pravej strane, ale on robí tie fantastické nábehy za obranu. Vieme, že v tom ja je vím, ale začína z tej pravý strany, víš? A ten, kto nejvíc rozehráva akcie, je Messi. A jak mu to dá z pravý strany na pravou stranu? Víš, jak to myslím? Jemu by vyhovovalo, kdyby v úvozovkách Messi byl pravák a práve si zbíhal z druhej strany, nebo respektive kdyby ty pasy dával Neymar. Že to by mu dávalo väčší smysl. Víš, než oni, když oba dva budou na tej strane, tak on tam môže dělat nábehy, jaký chce, ale tomu tam prostě Messi nedá, víš co? Messi falošný útočník, no. A nebo Messi jako falešný útočník, no, to je samozřejmě jako taky možnost. A to je asi jediná varianta, při který si dovedu představit, že by to fungovalo. Hmm. Já jsem se nepozeral na tuto, já jsem se skoro pozeral na takovou tu marketingovou, takovou stránku, hej, lebo to jsou pro mě také věci, že fakt ty katarský šejkové by tam možno chceli takého toho, pojem to, svojho futbalistu. Hej? Jo. Salah je velké jméno, jeden z nejlepších na světě, alebo nejlepší na světě. Podmanili by si určitě další, podle mě, nějaké sféry toho trhu. Nie, že by ich už teraz nemali, ale Salah by určite získal veľkú popularitu aj v tých iných krajinách. A vravím, že fakt také meno, že mne to proste ide k sebe. Ten klub s tým hráčom nejako. To za mňa Salah proste patrí do Liverpoolu. Pro mňa bolo divný ho vidieť v jednom dresu dokonca. Samozrejme, je to vždycky varianta. Ja som sa už na to pozeral, že čo keď nie. Ale samozrejme, vždycky si myslím, že ten Salah ostane, ale... Toto mi príde také reálne spojenie, že odídem Mbappé a oni si vezmú Salaha. Ja si spíš myslím, že pôjdu po Haalandovi. Aj to je taký možnosť. Takže to by mi tam pasovalo i víc. Marcelo, koniec v Reále sa blíži. Svojho času najlepší krajný obranca na svete, Brazilčan Marcelo, po sezóne zmení dres. Jeho pôsobenie v Reále Madrid sa blíži ku koncu. V lete mu končí kontrakt a nový s ním Merengues nepodpíšu. Marcelo sa ale nechystá končiť profesionálnu kariéru ani zďaleka. O skúseného krajného obrancu má záujem Palmeiras, brazilský veľkoklub, ktorý vyhral Copa Libertadores a v januári si zahrá na majstrovstvá sveta klubov, píše španielský denník Mundo Deportivo. Marcelo bude voľný až v lete, ale Palmeiras pracuje na tom, aby ho získal čo najskôr. Hráč jeho kvalít nepomôže klubu len herne, ale aj lídersky. Pripomíname ešte fakt, že brazilská liga sa hrá, myslím, od februára, akože ročne, nie je to ten formát, ktorý poznáme z Európy, čiže vlastne Marcelo by teoreticky mohol prísť pred tou novou brazilskou sezónou v januári niekedy, teoreticky. Otázka, či ho Ancelotti pustí, či ho tam bude chcieť dávať. A za mňa je prekvapivé, samozrejme teraz trošku s humorom, že sa o neho nezaujíma Juventus. Kde to sme? Nie? To by si tak čakal, tak prirodzene. Jako čekal, jako upřímně jsem čekal, že půjde do Juve, no taky, jakože, no, tak oni se o něj zajímali asi rok zpátky, že jo, Juve, ještě s Ronskem. No, no právě, tak ještě možno to vytáhnout ze šuflíka, ne? Je to možný, že tam podepíšou jako nějakýho talentovaného mladíka. Vzali už tak Patrisa Evru, vzali Daniho Alvesa, proč ne Marcela? A tak Dani Alves tam hrál dobře, jako. Jasné, ale on tak vravím, že fakt som z toho šokovaný.
Možná chtít jiným směrem, tak mají tam teďka mladý kluky, že jo, tak asi chtějí jiným směrem. Už by bylo na čase. Jako bylo. Jako uvítám to, keď ho nepodpíšu, len jako tak ma to, tak akože milo ma to. Rozosmialo, že máme tu nějakého hráča s velkým menom, který má už nějaký vek a že Juventus tam nie je v hre, no. Jako je to tak, no. Inak Marcelo, aby sme boli takí, ak nemu niečo povedali, akože fantasticky v svojej doby, to bol totálny král, totálny blázon. A je to jeden z tých hráčov, poviem to, brazílsky, ktorý bol fakt na vrchole, dá sa povedať, celkom dlho, vlastne od 18 rokov do nejakej 30-ky. Bol v tom prime, dá sa povedať. Už minulý rok mal slabší, ale vydržal akože fakt veľmi dlho na top úrovni. Za mňa Marcelito. Jako ja bych nezapomínal, že on sa hodne střídal s Coentrájem na začátku. Určitě ano. To byla ta doba Joseho Mourinha, jak se nemýlím. Jo. A Coentrao hrál ty důležitější a větší zápasy. Mm-hmm. S tím, že ale jeho úplně zabili zranění Coentra a to úplně ho odrovnali. On mal s kolenami, nějak se nemýlím problémy. Jo, já ani nevím, jaký zranění, ale vím, že on byl fakt potom furt zraněný. Mm-hmm. A jeho úplně odrovnali zranění, který otevřeli Marcelovi jako volné dveře, protože ono vlastně se furt čekalo, až se Coentrao vrátí. Takže se nekupoval novej levej back a během toho vyrostl Marcelo. Mm-hmm. A bylo by hodně zajímavé, jak by to vypadalo s kariérou Marcela, kdyby Coentrao nebyl zraněný, protože podle mě by to ani zdaleka nebylo tak jednoznačný. Jo. Myslíš až tak? Lebo tak já pozerám když na ty vzpomeneš na mladýho Marcela, tak on měl fakt velký problémy defenzivně. Já si pamätám, že dokonce hrál aj 4-4-2 na krídle. Mladý Marcelo. Fakt si to pamätám. To je pravda. No to je pravda, že tam hrál, no. Mm. Ale víš, jakože... No, nejsem úplně 100% přesvědčený, jakože by toho Coentra... Já když to pamatuju, tak já když jsem viděl Coentra v tom formě, tak byl za mě lepší jak Marcelo. Ale pozerám, že tu Marcelo má velmi veľa zápasů v La Ligue, tak tu nevyzerá to, keby Coentra ohrál te větší zápasy. Že nemáš to nějako pomílené? Museli bychom asi srovnat ty sezóny. Teďka jakože... No pozerám, sezóna 7-8, 24, 8-9, 27, 9-10 skoro celá sezóna, 10-11, 32 zápasov, 11-12, tiež 32 zápasov, že veľa ich tu má tých zápasov. Že... My jsme se museli podívat, kolik toho... Tak se mrkneš na Coentra, kolik toho má? Jo, dám si tak na porovnanie vedla. Jo. Vedle seba. To mě zajímalo, jak na tom je Coentra právě v tom Reálu. No. Protože mě přišlo, že ty důležitější zápasy většinou hrál on, akorát ho vždycky prostě trápili zranění. No. Mm-hmm. Coentra ho přišel do Reálu v sezóně 11-12, 12-13 tam už a potom už to bylo zlé. Takže 11-12, 12-13 můžeme brát nějak relevantně. 11-12 v La Ligue má z toho 32 zápasov a Coentrao mal tam 20. OK. A 12-13 mal Coentrao iba 16 a Marcelo mal 14, ale bol zranený. Ťažko zranený Marcelo. Jo. Takže možno preto si to mýliš. Je to možný, no. A nejsou tam i zranění, jak na tom byl Coentrao v té sezóně, kdy odehrál 20 zápasů, jestli nebo nějak hodně zraněný? Tak myslím si, že to je tutovka. Jo, bol tam zranený. Nějaké drobnější zranění. Ale pozerám tu, že Coentrao tu je párkrát písaný jako pravý back. Dokonca. To si moc nepamatuju, ale už je to fakt dlouho. Mm-hmm. Už je to fakt dlouho, ale jako, nebo takhle, já si pamatuju, už když jsem psal tu knížku o Mourinhovi, mm-hmm. a tak to jsem dopsal vlastně relativně těsně po tom, co skončil v Reálu, jakože 2-3 roky po tom, co skončil, vlastně to bylo po tom, co skončil v Chelsea. A v Chelsea byl 2,5 roku, takže 2,5 roku a já jsem začal psát ještě, než ho vyhodili z Chelsea. Takže dejme tomu 2 roky po konci v Reálu jsem začal psát tu knížku a byla tam i kapitola o Reálu. A tam jsem 100% jako vyzdvihoval víc Coentra a dokonce jsem ho dal určitě do té nejlepší sestavy. Mm-hmm. Že tam jsem to měl nějak zafixovaný a víš, že... Takže já z toho jako vždycky vycházím, že tam ten Coentra byl dál a teďka už si nepamatuju jako proč, že už prostě je to 10 let, že jo. Ale... No, ale asi tak, no. Mm-hmm. Jinak právě mi přišlo... veľmi také vtipný obrázok na Instagram, som si pozeral tie reakcie na ten los a tam je taký, že Casemiro výraz, keď zostrelí Messiho a začne do neho strkať Sergio Ramos.
Jo, jo, no, ty vole, Ježíši Kriste. No a no, pro Messiho to bude taky velký zápas, že jo? No, proti Reálu. No, a Ramos? A jo, Ramos. A nebude hrát Ramos, kámo. Ale bude hrát, kámo, tomu nezrobia. A koho posadí? Jako posadí Kimpembeho nebo Marquinhos? To je blbost. Bude hrát Marquinhos, Ramos, uvidíš. Tak tomu nevěřím, kámo. Chceš se vsadit? Ne, lebo Ramos se může zranit. Ale nebude hrát, kámo. Kej bude zdravý, kámo, určitě Ramos. Nevěřím tomu, že posadí Kimpembeho. Já tomu věřím. Kej bude zdravý, Ramos je tam, kámo. Kámo, Kimpembe je král, to nemůžeš posadit. Ramos je král, Santiago, na Benzemu vě. Artur na odchodu z Juventusu. 25-letý středopolář měl v úvodu letošní sezóny zdravotní problémy a na svém kontě má zatím jenom 8 soutěžních startů. Včera chyběl v nominaci na utkání v Benátkách, které skončilo 1-1. V pátek totiž dorazil pozdě na trénink a Allegri ho nezařadil do týmu. Artura si přivedl trenér Sarri svými charakteristikami, ale nezapadá do Allegriho fotbalu, prohlásil hráčův agent. Podle mě ho nechcel ani Sarri, ale tak o tom kecali viacej, no. Je to škoda, když musí takový hráč sedět na lavice náhradníků. Trenér brazilské reprezentace Tite mu řekl, že pro něho má v týmu místo, ale musí pravidelně nastupovat za klub. Co se týče ledna, tak nevylučuje mi nic. Španělsko, Itálie nebo možná Anglie. Každopádně já bych doplnil, že charakteristiky, kterýma nezapadá do Allegriho fotbalu, je, že je prostě línej a nechce se mu běhat. A je nezodpovědný. To je asi tím, jakože prostě dorazíš pozdě na trénink, nejdeš, nedostaneš se do nominace, za mě to není, že bys měl brečet, ale na příštím tréninku být o hodinu dřív a makat tam a ukázat trenérovi, že ty chceš hrát. Já bych to všeobecně obalil, že je slabý, nemá na to. To bych neřekl, že na to nemá. To si nemyslím. Já si jenom myslím, že on je totální neprofesionál, že prostě je to takový ten klasický Brazilec. No ale keď jsi neprofesionál, tak prostě nemáš na to, aby jsi hral top futbal. Decid. Jo, ale talent na to určitě má. Talent určitě má, tak pamätáme si, ten úvod v Barcelone byl velmi, velmi šikovný, velmi se nám páčil, ale prostě vidíme, že 25 rokov a chalan už skoro jaký byl odpísaný. Aj to, nevím, jakože za mě už půjde to iba dole. Už to půjde iba dole. Jo, já souhlasím, nemá na to hlavu prostě. To jako určitě, to se shodneme. Vůbec. Líny, nemůžeš být, hoď si hráš, povím to ještě v ligách, kde ten možno pressing nie je až taký často videný, jako v anglické lige, kde fakt tie týmy lietajú, už väčšina, hej? A v tej talianskej, španielskej lige sa možno ešte až tak nelieta, ale nemôže byť taký hráč ako Artur. Už v dnešnej dobe proste musíš behať. To nebehá, kto nebehá, proste nemá na to hrať. Poviem to, ten úplne top futbal. Je to tak. To nejde proste. Fakt to stačí sa pozrieť na Bruna, hej, to keď si porovnám, je to desiatka, niekedy boli desiatky fakt takí špilmachri, že dávali krásne kolmice, ale možno to neboli nejakí dríči, hej, viď ten náš obľúbený Ezil alebo James Rodriguez. Ale pozrieš na Bruna, úplne iný typ futbalista, ty vole, ten tam bude behať, makať, četko, vracať sa, to sa nedá porovnať. A tak to nejako potom to aj vyzerá, že už jedno, aký si post, proste musíš behať. To inak bez behania, dovidenia. Je to tak. Pozdravujeme Dimitara Berbatova. UEFA zrušila duel Tottenham-René. Angličanom hrozí vylúčenie, no toto by bola ešte komédia. Zápas sa nemohol vo štvrtok odohrať pre koronavírusovú nákazu v kádri anglického klubu. UEFA vo svojom stanovisku uviedla, že týmy sa nevedeli dohodnúť na novom termíne stretnutia. Napriek všetkým snahám sa riešenie, s ktorým by súhlasili oba kluby, nenašlo. Výsledkom je, že zápas sa nebude môcť uskutočniť, informovala. Na základe platných regul posunula celý prípad kontrolnej, etickej a disciplinárnej komisie UEFA, ktorá vydá ďalšie rozhodnutie. No, tak Tottenham hrá konferenčnú ligu a ešte z nej možno bude vyhodený. Inak Tottenham, aby sme to doplnili, neodohral ani víkendový zápas proti Brightonu. Ak sa teda nemýlim, idem z hlavy, ale myslím si, že zápas s Brightonom bol tiež pre COVID zrušený. Takže toto asi k tomu by som to nejako povedal. A je zvláštne, že sa to nemohlo odohrať. Neviem prečo, síce ja som to nejako nesledoval detailne, pretože mňa tá konferenčná liga teda veru nezaujíma, ale ak sa nemýlim, tak nemá tam ten Tottenham istý postup, alebo oni sú práve, že ešte bojujú.
Já vůbec nevím, kámo, já jsem vůbec nevím, konferenční liga jako nic, to jsem ani se nepodíval na žádný výsledek z konferenční ligy. To je hodně mimo mě, ta konferenční liga. Ak by vyhrali, majú 10 bodov a rovnako má aj Vitesse 10. Otázka, aký je tam vzájomný zápas tým Vitesse. Tottenham vyhral z Vitesse, Tottenham prehral z Vitesse, ale vyhral 3-2 a prehral 1-0, takže 3-3, ale vonku, no asi tam ani není šanca postúpiť z druhého miesta. Takže asi aj tak sú von. Keď tak rýchlo počítam. Keď doma vyhráš 3-2. No jasne, a prohráš... Ale či tam zberú ten vonkajší gól, lebo ten už sa nemá brať. No. Či už potom, tak neviem, či už potom tretím kritérium nie je práve počet gólov a Tottenham má 11. Ak chcú vyhrať, musia dať aspoň jeden. Mali by 12. 12 má aj Vitesse, ale dostali o gól menej, takže asi tam je šanca postúpiť ešte pre ten Tottenham. Lebo prečo by sa inak naťahovali akože o to, že či sa to odohrá alebo neodohrá, keby ich aj tak vyhodili? Neviem. Otázka je, jestli to vôbec chcú odehrať, že? Jestli nebudú radšej, když práve skončí v tý konferenční lize. Otázka je, jestli sa práve o to natahujú, pretože ono klidne, ten taktika môže byť úplne opačná. Že práve schválne sa nedohodli na termínu, aby nepostoupili a nemuseli hrať, že? Ja som popravde čítal takú analýzu na Athletic, bolo o to nehme práve. A no. Tam to bolo aj tak povedané, že samozrejme nehrať tú konferenčnú lígu nejako akože šupy bomby, ale mm-hmm. že niektorí fanúšikovia tam boli takí aj za to, aj ten redaktor alebo novinár sa prikláňal k tomu, že tá konferenčná liga by nemusela byť odveci pre nich, ako trofej pre Tottenham, akože fakt, ale zas veľmi sa mi páčil ten záver toho článku, ktorý povedal, že Tottenham z tejto situácie aj tak nemôže výjsť ako víťaz. Pretože, povedal, ak oni neúspejú v konferenčnej lige, budú na smiech, že klub ako Tottenham neúspeje v konferenčnej lige, a keď to vyhrajú, tak aj tak budú na smiech, že vyhrali iba konferenčnú ligu. Je to tak. Tam nie je úplne nepodstatná súťaž, proste, ktorá je úplne k ničemu. Ale zase na druhú stranu ti zaistí miestenku v Európskej lige. Super. Má to teda, myslíš, naviac, ako hrať v Európskej lige? Jako určite, tak akože budou bojovať o top 4, že jo? Budou bojovať o 4. místo. Mm-hmm. Takže ty by si sa na konferenčnú ligu vykašľal na ich mieste. Jo. Úplne. Kámo, tak ako jestli neskončí do 6. místa, tak to by bol pro mňa úplný šok, kdyby Tottenham nebol v top 6. A 6. místo ti zaručuje Európskou ligu. Iba 5. 6. ne? Tam sa to potom posúva cez tie Carabao Cupy sa mi zdá, alebo niečo, ale ale Carabao to zase vyhrálo City, ne? Nebo ešte nikto nevyhral, ešte nikto nevyhral. No, oni to zase vyhrajú City, oni to vyhrávajú furt, Carabao. City už vypadli z Carabao Cupu s West Hamom. No. No. Ale oficiálne, čo ukazuje proste ten flash score, tak je tam 5. miesto iba Európska liga. A potom cez tie pohári a tak to je, no. Mhm. Ja osobně bych prostě, hele, takhle, ne že bych to automaticky chtěl vypadnout, ale určitě bych tam hrál náhradníky s tím, že... Ale čistých náhradníků, prostě. No jasně, čistý náhradníci, jakože prostě hráči, co, jakože ani jeden hráč základní sestavy prostě. Mm. Aby ty hráči té základní sestavy se mohli připravovat na ligu celý týden. A hlavně necestovat ani, to je dost No jasně, důležité. Nic, prostě tam zůstat a... Ale já bych se na to asi nevykašlal, fakt ne. Ja by som to bral takým... Ja takhle s náhradníkama klidne, takhle týmto stylem, že proste OK, dáme tam rozehrať hráče, co na mé nehrajú, OK, why not? Mm. Ale inak ako konferenční liga, neviem to ako... Inak Harry Kane tam pravidelne nastupoval, dá sa povedať. No práve, a to je proste za mňa špatný. Mm. Neviem, či pravidelne, ale má tam nejaké 3 góliky, 4 určite. Jo, zbytečne unavený Kane, tyhle, tam budeš pretavovať z nejakých... zápasu West Tel Avivem. Na druhej strane možno Conte dúfal, že sa tam nejako chytne a rozostríľa. Čo sa mu aj podarilo, dal tam nejaké góly, ale mm-hmm. do Premier League to už nepre neviem, jak to povedať. Chápeš ma? Neprenesol, som to povedal, nepretiahol. No. Pretá nejako inýho. ale... Poď Joao Felixa. Je oblíbenec, talent.
Joao Felix v Atletiku Madrid není spokojený. Ale přestup. Ale zrazu náhoda. Keď sme to tvrdili, že to bude veľký pruser a že tam bude totálne akože zbytočný, že tam nemá ísť, tak nie, Atletico je dobrý klub. Yes. On tam je nespokojný. To je prekvapenie. Čiže až bude chtít Felix přestoupit, nám zavolá. Mohol by. Mu budu odpovídat přes Google překladač portugalsky. Podle deníku AS se Felix obává, že pod koučem Simonem bude jeho výkonnost stagnovat a v defenzivně laděném týmu nikdy neprokáže svůj skutečný ofenzivní talent. No to je šok. To nevěděl předtím, že to pojádá. To jo, to je normálně. A to Gabče nám naschval dává, podle mě to témy. Jo, kámo, víš, co bych chtěl? Já bych hrozně chtěl dojít za agentem toho Felixe a říct mu, jakože, ale ne teď, když už ví, jak to skončilo. A já bych se chtěl, kámo, chtěl bych mít stroj času a dostat se do toho momentu, kdy se rozhodoval, kam Felix půjde. A chtěl bych vidět ten důvod, proč se ten agent rozhodl, půjdem do Atletika. To bude bomba. To bude pro tvou kariéru výborný tah. A opět bych mu řekl, hele, nevadí, že oni hrajou defenzivně, ale Felix uteče na brejky. Ten tě defenzivně, to změní, Simone. Jsme s ním měli teďka konverzaci, říkali, to chce posunout na další úroveň, že tam budou hrát ofenzivní hráči teďka. No, to by mě hrozně zajímalo. Ale zas na obranu, Felix je typologicky podobný Griezmann. Že oni možno verili, že to vezme toho Griezmanna. Vieme, že ten post tej falošnej deviatky alebo toho druhého útočníka. Že oni fakt možno tomu verili, že Felix bude tým druhým Griezmannom a že tam dá 25 gólov a bude tam za krála. Že určite je tam asi aj trošku zo strany Felixa, že sa nenaplnili tie očakávania. Pretože fakt Felix je podobný Griezmannovi. Že ten... Jako je, kámo, ale Griezy tam neměl nějak nesmyslný čísla, nikdy. Nesmyslné ne, ale prostě, když dáš v Atletiku 25 gólov, si boh. No, otázka, jestli vůbec někdy dal 25 Griezmann, ale... Myslím si, že 25 jich bylo. Jo. Že podle mě, jakože aj oni očekávali, že právě ten Felix bude taká přirozená náhrada za toho a že prostě dokáže tam s těmi statistikami nahradit toho Griezyho. Já si myslím. Jako jo, kámo, je to možný, ale zase nemůže prostě... se stěžovat, že si čakal, že to bude prostě ofenzivné toto. Ne, kámo, vem si, že ti je 18 a teďka přemýšlíš, kam jako půjdeš. A jako přece tvůj tah jako rozhodnutí jít a půjdu do Atletika, když chci. Když jsem mladý ofenzivní hráč, který jako není moc zkušený, prostě na tenhle styl fotbalu většinou fungují starší hráči. Nebo většinou to tak bývá, že prostě ty defenzivní trenéři si vybírají starší hráče a nevybírají ty mladý talenty. A ono, aby v 18 to tam prostě drtil a byl takticky úplně výborný. No právě. Tak to je jako by fakt musel a víme, že keď si mladý hráč, chceš sa možno nejako ukázať, možno nejaké triky, nejakú mať takú voľnosť, proste takto brať, vieš, tak ako proste nejaký mladý futbalista. Hej, yes. Ja teraz opäť prirovnanie z United, ako mladý Ronaldo. Hej, tiež nebol takticky dokonalý, vystrajal tam blbosti, bavil divákov, Fergusona niekedy išlo roztrhať, ale proste mohol si to dovoliť. A takéto niečo si podľa mňa Felix nemôže veľmi dovoliť proste v Atletiku Madrid. Tam to je striktné, proste dané. Tam musíš byť, ako veľmi náročné podľa mňa hrať v Atletiku Madrid. Vem si, že by proste jeho rozhodnutí by bolo i do City. Borec by bol úplne inde teďka. Ja si to tiež myslím. Za mňa by bol teďka hviezda. Mimochodom už som vytiahol Griezyho čísla v La Liga. No. Prvá sezóna v Atletiku 22. Gólu? Iba góly. Druhá 22. Tretia 16, štvrtá 19, piatá 15. Ale to sú iba La Liga, ale v Lige majstrov má tiež veľmi, alebo v Európskej lige teda, má tiež veľmi pekné čísla. V Lige majstrov má prvý rok OK iba 2, potom má 7, potom má 6 a potom má 6 v Európskej lige. Hejže, fakt akože veľmi, veľmi pekné čísla. Akože dať 30 gólov v Atletiku Madrid za rok? Ale 30 tam nemá, prosím tie. 30 tam jel možná jednou. No, tak jednou, dvakrát asi som to narátal. No, neměl tam ani jednou 30, jednou tam měl 28 nebo 29 podle toho, co si říkal. 22 plus 3 je 25, 32, jeden rok má, to je 15, 16, potom má 25, a potom má nejakých 29. No, dvakrát okolo tej 30-ky bol. No, jasne, no. Ale vravím, na atletovi to podľa mňa veľmi pekné číslo.
Suárez, jo, to já, ne, to já Suárez, neříkám, že ne. Suárez mal 19 alebo 21, hej, minulý rok, ak sa nemýlim, a vyhral im La Ligu. Hej, akože reálne 20 gólov u Atleto môže byť aj 60 bodov kľudne. Trošku prestrelenie, ale chápeš ma, keď vyhrávajú 1-0, tak... To, no jasný, no. Takže aj trošku, že by sme neboli iba takí, že Felix si zle vybral, ale tak možno aj oni očakávali, že... A za mňa to je proste nesmysl. Tam... Jo, to je jasné, však to sme rozprávali od začiatku, že je to nesmysl. Jo. Pre neho, yes. Hlavne pre neho to je nesmysl. No jasný, no. Nezabudajme na cenovku 120 miliónov, ak sa nemýlim, alebo 110. Yes, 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 yes. S tým, že ho má smlouvu do roku 26 a Atletico ho nemá nejakej, tak kámo, koupili ho za 120 miliónov. To je jasný, že mu nedej smlouvu na 3 roky. Teď on stál, kámo, byl jako jeden z byl v top 10 nejdražších přestupech historie, že jo, fotbalový. A 127 píše Transfermarkt. No. Mám výkupku prostě vyplatili. 127 mega, kámo. To je jakože to je úlet za hráče, co se mu právě povedla jedna sezóna, že jo. Ale to je doslova jedna sezóna, protože on byl v roku 2018 v Benfica B. A v 2019 už přestupoval do Atletika. Jedna sezóna. No. Jeden alebo dva hetriky v Európskej lige z neho urobili 127 miliónového hráča. A to, taky, ale to je presne ten dôvod, proč sme boli skeptickí k Vlahovičovi. Teď je to nieco iného, on to už obhájil. Berem späť, nebo neberem späť ani proste. Nie, neberieme to späť, je to normálne. Jo, presne tak. Ale takový hráč ako Felix ako bylo a bude spoustu. Ďalšia vec bude, či si to dokáže obhájiť Vlahovič mimo Talianska. To bude ďalší taký otáznik, ktorý tam budeme mať. Hej, a keď si to obhájí, povieme OK, tak Vlahovič je vynikajúci, ale hej, tiež to bude nejaký ďalší krok, keď pôjde mimo Talianska. Možno nepôjde mimo Talianska, skončí v Juventuse, bude drtiť a my povieme OK, drtiť Taliansku. Hej, že je výborný v Taliansku, ale vždy tam bude taký otáznik, keď bude prestupovať do inej ligy, že či to zvládne aj, poviem to, v Anglicku, jo? Inak, ako jo, ale kdyby proste to 5 let drtil, tak nikto pochybovať nebude. Jo, jasné. Ako vždy tam bude, že povieš to, že proste nová liga, že uvidíme, vy taký Ciro Immobile, hej, to je krásny príklad toho, drtiť v Taliansku a drtiť mimo Talianska. A čo týka inak toho Felixa, aby som sa vrátil, borec má 22 rokov. Co tým chceš říct? No, že už má 22. No? Chápeš ma, že proste 3 roky je v tom Atletiku, dobre vyhral tam titul, ale za 3 roky posun ako futbalista neurobil podľa mňa žiadny. No vôbec, tak ako to si úplne hrozný, že jo? Ako... A hlavne vrátil sa k Rízi, takže ako i jeho pozice proste už je jaký iná, že jo? Ako teďka vlastne střídá. Keď sa pozrieme na jeho čísla celkovo v Atletiku Madrid, on má 89 zápasov, 20 gólov, 11 asistencií. To majú najlepší krídelníci za jednu sezónu. Mm. On to má za 3 už skoro. Mm-hmm. Neviem, no, za mňa je to veľmi začarované a čím skôr odíde, tým lepšie otázka. Jako, víš, to po ňom pôjde. Je najväčší problém, že on stál 120. A jaká jeho cenovka, kámo? Teraz? Jako, no. Se neptám na Transfermarkt, ale podle tebe, za kolik je reálný, aby ho někdo koupil? Ako ja si myslím, že keby prišla Atletiku ponuka v hodnote 50, tak neváhajú. No a to ja si práve myslím, že váhajú, pretože mu furt 22 a môžu si říct, hej, on ešte vyroste. Vzhledem k tomu, že má smlouvu do roku 26, tak oni nemají kam pospíchať, že? Ako on, ja si popravde myslím, že je tam veľká šanca, že on vyrastie. Ale vyrastie vtedy, keď odíde z Atletika. A nie v Atletiku. Chápeš ma? Že my možno povieme, no, Felix sa nepresadil v Atletiku Madrid, oni ho predali iba za 50 a že pozri, čo vystrája teraz. Jo. Ale to bude také, že ten klub, ktorý ho kupuje, tak on má v prdeli, že ho kupuje z Atletika Madrid. On kupuje hráča, ktorý moc 3 roky formu nemá. Hej, je síce považovaný stále za veľkého hráča, za nejaký talent, má nejaké meno, ale proste nedarí sa mu, tak zaplatí za neho 50. Že povie si ešte, že furt ranec, čo ešte ako furt veľa. Ale na druhú stranu je to stále Felix, ktorý proste, on to v sebe má, podľa mňa. A kľudne môže vyletieť. Talent určite, otázka, jak je na tom v hlave, že jo? No jasné. To, že má talent, o tom nikto nepochybuje. Otázka, jak je na tom proste v hlave. Ale pochyboval by si, že... A jak je na tom jeho sebevedomí, kámo? Vem si, že to je práve ten rozdíl, že už uděláš ten jako v úvozovkách první krok špatný, tak ti to může fakt dojebat úplně celou kariéru. Mm-hmm. Protože on všech 19 byl na vrcholu, měl sebevědomí a on by přišel do toho City a věřil by si. Jasně, nebyl by jasný základ na začátku. Určitě nie, byl by v nějaký rotaci. Byl by v nějaký prostě rotaci, ale nastupoval by prostě pravidelně, něco jako Grealish prostě.
Ale představa teďka toho, že teď tam půjde, po tom, co 3 roky pořádně jako nemělo čísla, nedařilo se mu úplně, tak to bude mít jako, víš, to nastavení v hlavě bude jiný. Víš, už tam nepřijde tak dominantně. Určitě ano, ale zase je to aj na tom novom manažerovi, ku kterému přijde, aby s ním dokázal pracovat. Souhlas. A jako Guardiola by pro něj byl životní výhra. To je přesně ty hráče, který o Pepe bude milovat. Já si to tiež myslím, že tak to spojenie nejako dáva zmysel. Otázka je prestupová cena. Iní hráči, ktorých chce Guardiola. Proste neuprednostní Felixa pred Haalandom. To ne, no. Ďalšia vec. Reálne kluby, ktoré by možno išli do tej cenovky 50 miliónov úplne v pohode, to sú za mňa týmy, ktoré nejaké z talianskej ligy, nejaký Inter, nejaký Juventus. Inter ho vôbec nepotrebuje. Myslíš? Prečo? Alexis je dosť na odchode, Jacko má 35. A tak budeš kupovať hráče za 50 mega na lavičku v Interu, si blázen. Tak ďalší robí hra už zrejme základ. No to je otázka. Ako... Ja si myslím, že Sanchez je na odchode. No to jo, ale Jacko, a co Jacko ale? Tak Jacko už tiež nie je najmladší, ako nemôžem očakávať. Jo, ale pálí. No pálí, ale vrátame, že Inter bude dvojnásobný víťaz série A, už chce niečo uhrať aj v Lige majstrov. Tak zase potrebuješ aj nejakú kvalitu. Jacko nebude hrať každý zápas. To jo, kámo, ale ne, podľa mňa za 50 nedají za nej. To jako, 50 by dali třeba za Vlahoviče, ktorý je proveřený a teďka dává góly. Mm-hmm. A to je zase málo, ale kámo, nedají 50 za hráče, co nedává góly. To by byli úplný blázni. Vravím, to sú typologickí hráči, že kde by Felix podľa mňa mohol ešte urobiť kariéru, byť hviezda. A aj na ten post vieme, že tak hrá ten Inter. Alebo Juventus, kámo. Juventus je zajímavý, no. Otázka zase, a kdo bude ten útočník, když tam tady Dybalo vydávají úplně životní smlouvu? No právě, že či by dokázal on naplnit to očekávání toho hlavného strikera. Hej? Není prostě hlavní striker, že jo? Není to hlavní striker a no. Viac, ani 20 gólov asi v kariéře nedal. No tak on nevím, kolik dal v té jedné sezóně, že jo, takže... No, to bylo v Benfice jenom. No. Tak, no, hele, nevím, já jsem zvědavý, co se s ním stane, a otázka, jestli vůbec atleti budou chtít pustit, protože upřímně k tomu nemají důvod. Dal 15 plus 10 v lige a v Európskej lige mal 3 plus 3. Takže jeho najlepšia sezóna bola 18 gólová, kde tam je iba ligu, Európsku ligu a nerátame nejaké poháry. To nie je ani na toho hlavného útočníka, ale otázka zase, prídeš do Juventusu, ktorý sa proste herne trápi a dokáže byť Felix ten, ktorý ich nejako pozdvihne ten level, alebo to bude presne ten futbalista, ktorý iba zapadne do toho ich priemeru. To sú zase... Za mňa by musel ísť do týmu, ktorý už funguje. Že hrá futbal. Hlavne, jo. Asi tak. Poď Haalanda. Možno do AC-čka. Haaland prestúpi v lete. Jeho agent spomenul tieto 4 veľkokluby. Agent je teda Mino Raiola. Je tu veľká šanca, že Erling opustí Dortmund už toto leto. Bayern Mníchov, FC Barcelona, Real Madrid a Manchester City sú veľkými klubmi, kde by mohol zamieriť. Že k tomu dôjde, to sme vedeli už keď sme prišli do Borussie. Vyjadil sa populárny agent Mino Raiola pre Sport 1, ktorého slova citovala španielská marka. Neviem, jestli je populárny. OK. Tak vyjadil sa najznámejší agent Mino Raiola, opravíme. Za mňa teda akože veľmi zvláštne, že tu spomína Barsu. Nemyslím si, že Barcelona bude môcť finančne súperiť s Realom, City a Bayernom. Už aj ten Bayern mi tam finančne pri ich prestupovej politike a pri tom, čo počúvame každý rok, že koľko chce on tam plat, koľko chce Raiola bonus, ani ten Bayern mi nepríde akože veľmi finančne reálna možnosť, aj keď tento rok neboli nejako aktívni na tom trhu, ale aj tak mi to nepríde skrz tú platovú politiku veľmi, veľmi reálne riešenie. Jako myslím si, že to není reálny, ale v momente, kdy Leva řekne, že nechce podepsat, což sa řešilo, že by chtiel odejít a jemu končí po tý další sezóne smlouva. Ale čítaš tie špekulácie, ktoré sa objavujú okolo Haalanda? Jaký? Tak oni tam reálne niekto, akože sa, sú to rumors, okej. Ale tam sa reálne hovorí, že Raiola má nejaký 20 miliónový bonus a Haaland plat okolo 400 tisíc. Vie si toto predstaviť v Bayerne Mníchov? Ja nie. Ako dobre, aj Sané má ustrelený plat, má 20 mega ročne. Ale že by dali... 20 mega je kolik?
Abo 18, pozrieme sa na to, vygooglíme si tie platy. A kolik je to, anebo 400 tisíc, kolik ročne? Už to pozerám. Ako Lewandowski má nejakých, podľa opäť nejakého zdroja, nejakých 320 tisíc. Eur, čiže nejakých 17 miliónov. Bude, s tým, že ale bude podepisovať novou smlouvu, ktorá bude väčší, čo? Kto, Leva? Mhm. Pokud jí teda podepíše. Podľa mňa tam už budú nejaké ročné, dvojročné predĺžovačky iba v ďalšej sezóne. Ale neviem, proste, keď sa vedem 400, 450 tisíc, tak mám brať Haaland, to je akože ako riadný... A to je kolik, abych měl tu... Jo, vlastne, jo, ty si říkal, že Leva má 320, a je to 20, takže nejakých 23, 24. No, Leva má proste nejakých 320 tisíc, hej, tu weekly, a ročne to nejakých 17, dajme tomu. A Haaland, že by šiel na 25 proste, dajme tomu. To není 25, čo 17 a 2, to není... Tak ja vravím sa, sú rôzne čísla. 400, jo, 450 tisíc. Chápu, ok. O, neviem, a tak s tímhle platom si ho môže dovoliť jenom City a Paříž, nikto iný. No. Otázka, sú to rumors. Jasne. Možno Haaland bude mať 300 a bude ok. Tým pádom by tam zapadlo do toho Bayernu, že by do toho išli, hej. Ja len tak špekulujem na tým, že keď sa bavím o tej prestupovej cene, o tých bonusoch pre toho Raiolu a tom plate, no neviem, či to je zrovna typologický prestup typu Bayern. Ako samozrejme, oni zaplatili 80 miliónov za Hernándeza, ktorý pôjde do basy možno. Ale chápeš ma? Ale akože chápeš, že dali 80 za Hernándeza, prečo by dali 80 aj za Haalanda? Ale vravím, sú tam nejaké bonusy pre toho Raiolu, sú tam extrémne veľké platy a nezabudajme na to, že to bude brutálna naťahovačka práve s tými týmami, ktoré to zrejme nebudú mať problém vysoliť. A či im tam zrovna dokáže Bayern konkurovať, tak príde Mino za do Bayernu a povie, no vie keď čo obne v PSG, že dávajú 500 tisíc. Mm-hmm. Vy mi dávate iba 400. Chápeš ma, že plus bonus mi dávajú 25, vy mi dávate 15. Či Bayern dokáže finančne konkurovať týmto týmom, to neviem. To si nemyslím popravde. Taky si myslím, že ne. Taky jako si myslím. Za mě, já se divím, že tam není zmíněný Paříž. Nebo zmíněná Paříž. Já těž. Už len skrz prostě tak logicky, že mají na to prachy, tak jich tam vzpomeněš. Jo. Zas další věc je, že Mino už možno má i nějaké ty osobné preferencie toho Erlinga, hej, že... Je taky možný, že ono třeba do Francie nechce pustit, jo? No, že tam nechce jít, no. Je... Že on prostě ví, že Premier League by pro něj byla top, nebo Real. I La Liga s tím, že je to Barca Real, vím, že Barca na ní nemá finančně, ale prostě to jméno ví, že on z něho chce i marketingově vytěžit. Prostě. Určitě, a určitě, to, ano. To v Paříž neudělá. No s Messim to bude náročné, Neymarom. No to je jako bomby, je tam seřezal všechny, jako toho se nebojím, ale... Je to Francie, v úvodzovkách. No... Ale práve, že v tej Francii to nikto moc tak úplne brážne, vážne... Musíš vyhrávať Ligu majstrov, ktorú PSG nikdy nevyhralo. Yes, presne tak. No, tam pokud nevyhraješ... Zatímco v premiéri, když vyhraješ Ligu, tak si za krále. Jo, hodne veľkého by som povedal. Yes. A tá Barca ako je taká zaujímavá, že by tam spomenul ten Mino. Ja popravde neverím tomu, že by... Ja popravde neverím, že by Barca urobila za rok takéto finančné riešenie, že by dokázali podpísať Haalanda. Ako bola by to extrémna prdel, keby jo. Hej, ale ja tomu neverím. Ty veríš, že by na to mali prachy? No, bolo by to hustý, no. Ako bolo by to mega husté, ale ja tomu neverím, že tak sa finančne zlepšili. Kámo, to by musel přijít prodej, že by řekli, hej, prodáme Stegena s De Jongem, aby sme si mohli kúpiť Haalanda. No jedine nejakou takou cestou, no. Predstaviť si to neviem, ale... Ja taky ne, ale ako možný je všechno, že? Možno je všetko, no. Nejaká pôžička. To v Barce znají. Takže Haaland prestúpi, no to asi všetci očakávame a keď neprestúpi, tak budeme šokovaní. A tak to je jasný, že prestúpi, ako tam, ako není o čem. No, len aby. Co? No tak aj Mbappé už mal prestupovať toho roku a stále nič. Jako jo, ale Mbappé neprestúpil, pretože to odmítla Paříž, ale tady to nezáleží na Dortmundu, on má klauzuly. Mhm. Tam jako pokud on jako pokud by záleželo na Mbappém, tak už není v Paříži. Že ty si presvedčený teďka, úplně, jakože seriózně. Úplně jako totálně, jako já absolutně nevěřím tomu, že by se stalo něco jiného. Pro mě jako by to byl extrémní šok. Pojď Krossiho. Kroos, nejlepší posila za 100 let. Německý záložník Toni Kroos je prý nejlepší posilou Realu Madrid za 100 let. Aspoň tak interpretoval Krossův agent Volker Struth.
rozhovor s prezidentem Realu Florentinem Perezem. Ještě před vypuknutím koronavirové pandemie jsme se potkali na obědě. Florentino je velmi milý člověk. Říkal mi, že Tony je v jeho očích nejlepší poslou za celé století. V poměru kvality za cenu, kterou Real musí vydat, je naprosto nepřekonatelný. Uvedl Strut. Kroos hraje za Real od roku 2014, kdy přišel za 25 milionů z Bayernu Mnichov. Mm-hmm. Za mě to je Modrič. Ty vole. Luka přišel jenom, bylo jenom o 5 mega dražší. A... Iba o 5? Myslím, že stál 30, Luka, no. Radši se mrkni, kolik stál, ale myslím, že stál 30. 35. Transfermarkt uvádza. Tak o 10. Tam je podľa mňa možno v očiach fanúšikov je to, že za mňa prichádzal Kroos za nižšiu cenu, ale ako lepší hráč v daný okamih prestupu. Ja si to popravde myslím. Že no v tú dobu určite. Že ten Kroos bol proste brutálne meno už v tom Bayerne. Mm-hmm. A že si povedal, že ty vole Kroos za 25, to sú blázni. Tak toto tam podľa mňa robí veľa. Když to Modrič, on bol akože výborný v tom Spurs, ale povedal si, no Modrič za 35, OK, ale nepovedal si si, že ty vole Modrič iba za 35? To jo, ale výkonnostne, kdo byl, myslíš, že lepší, Modrič nebo Kroos za tú dobu, co tam ty sú? Že oni hrajú prakticky skoro stejnou dobu tam. Ty vole, to je ťažké porovnávať. Ako, vieš, no ako je, no. Ako Modrič, je tam tá zlatá lopta. Je tam aj to obdobie, kedy proste drtil... Ešte pred tou zlatou loptou, myslím, že to bolo vtedy, keď vyhrali tu Angel a potom tá prvá Liga majstrov z tých troch, myslím, že už vtedy tam drtil poriadne. Takže... Yes. Ty vole. Jako ja osobne bych šiel do Modriče. Akože Modrič pred Kroosom celkovo, hej, v reále. Jo, že ale neřeš mi teďka cenu, OK. Asi poměr cena výkon tak Kroos, protože jako byl levnější relativně vlastně, když to dáš procentuálně, tak o dost. Že když dám úplně nějaký random, tak za mě byl Modrič o 10% lepší jak Kroos herně, ale Kroos byl zase o 30% levnější. Mm-hmm. Nějaký random čísla, co jsem vystřelil také. Takže když to přepočítáš úplně matematicky, tak Kroos byl tou nejlepší posilou jako za těch 100 let, ale jinak za mě, když jsi měl vybrat zvojice Modrič, Kroos, tak... Ale vybrať ako ty ako hráča, lebo to si aj ja vyberám Luku, skrz to, že beha. Jo? Ale jo. Aj skrz tie výkony v Reále Madrid si vyberáš práve... No jasne, jo, tak to myslím, za výkony v Reálu proste, no. Ja bych si vybral fakt Modriče. Ja som zase taký, že ja mám zase Kroosa akože extrémne rád, ale akože brutálne. To ja taky. Tak to je jasný, kámo, Kroos je Bůh, to neznamená, že je špatný. Jasné, ale... Jako je to úžasný fotbalista, ale Modrič je za mě o malinký a tej kousíček dál, že jako, kdybych to měl dávat na procenta, tak dám, že třeba 53 Modrič a 47 Kroos. Mm-hmm. Ja som zase tak veľmi ovplyvnený, že ja som mal Kroosa rád už extrémne v Bayerne. Aj teraz ho mám extrémne rád, mi je strašne sympatický, mi sa brutálne páči proste tá jeho kopacia technika, to všetko s tým spojené, čiže som dosť tým ovplyvnený. Samozrejme, na druhej strane je tu ten laxný pohyb a všetko to aj proste Modrič tiež, ručná brza zatiahnutá na všetky zuby a proste úplne pianko, ale mi sa strašne páči ten prehľad a všetko, no. Ale ty vole, asi ten Modrič aj skrz možno to, že aktuálne starší, predvádza stále úplne top výkony, asi lepšie ako Kroos, ale to neznamená, že proste Kroos to nemôže ťahať ešte tie 4 roky, Luka tu už nebude a Kroos ho tromfne. Je to tak. To sa klidne môže stáť, berem to k aktuálnemu dni. No. Aktuálnemu dňu, asi ten Modrič, že on tam mal ten obrovský vplyv. Nie, že by Kroos nemal, proste Kroosové centriky na hlavu Ramosa sú legendárne, aj vždycky budú, proste tie rohlíky, ako to tam dával. Hej, to sú krásne, alebo na hlavu Ronalda. To sú fakt také legendy, ale asi Modrič, teda poviem aj ja skrz možno ešte aj terajšiu formu aktuálnu a to všetko s tým spojené. Ale je to strašne ťažká voľba. A tu aj túto otázku si musím zapísať, že koho v tom podcaste povedia chlapci. Mm-hmm. Ty vole, lebo ako ja keby si mám vyberať, že Kroos, Modrič, no ja ani teraz o tom nie som nejako presvedčený. Mm. Kroos je hrozné hovado. Ja ho mám extrémne rád, Kroosa. Aj keď nebeha. To je jeden z mála futbalistov, ktorý nebeha a ja ho mám rád. A možno aj jediný. To je ono. Premýšľam.
Lebo kto nebehá a máme ho radi. Väčšinou, keď hráč nebehá, tak my ho nemáme radi. No to ne, no. Protože my dva nebeháme. My nebeháme, takže máme radi tých, čo behajú. Je to tak. Tí, co by to práve obiehali za nás, kdyby sme hrali s nima. Ty vole, si predstav zálohu Kroos, Vilkovský, Práža, ty vole. V nejakým, ty vole, veterán mači maximálne. Pak si predstav, vole, Vilko, Práža a za nima to čistí Kante, vole. To je iná, vole. No ale každopádne, no neviem, no, akože, nebo na co se ptal. ale ten, ne takhle, ten Modrič, akože tam je to za mňa ako Luka, ale ptal ses tam na nieco, nebo už ne? No čo, som hovoril, že nahráme podcast o Real Madrid, najbližší ten klubový, jo. Takže koho vyberú vlastne chlapci, ja som na to extrémne zvedavý, popravde. Mm-hmm. Bero Gutiho. Tak Guti bol jazdec, no, toho majú fanúškova Realu dosť rádi, by som povedal. Je to tak, ale jazdec to určite nebyl. Ako jazdec to nebyl, ale ako chápeš. Yes, chápu, no. Bol práve asi poslední týpek, ktorý ho bys očekával, že tam bude za 100 minút 19 lítat, tyhle. Ale akože bol veľmi dobrý Guti, je veľký obľúbenec teda, no. Ne, ja ako mne Guti bavil a akože, nebo ja akože mám jeho osobu ako rád, ale jazdec to určite nebyl. Sisoko to nebyl, no. No to určite ne, no. Sisoko je definícia jo? Závodníka. Nebo Ramirez. Máme všechno. Jo, len ešte vravím, že doplňte, kto je podľa vás lepším nákupom pre Real Madrid, či Kroos, alebo Modrič. Môžete sa k tomu nejako vyjadriť v komentároch. A tiež, ako ste spokojní s losom Ligy majstrov. Yes. Hele, a my na záver jenom nejak v rýchlosti, že s tým manažerem sme začali teďka, ale kdo chcete, tak môžete nás sledovať naše streamy. My nejakým spôsobem asi ako zatím nepravidelne budem streamovať toho manažera. Já mám vlastně Liverpool, Wilco United, Dan City. Proč jsme si vybrali ty týmy? Hele, takhle, můžete si to poslechnout nebo pustit a zároveň poslechnout v... No, když dáte seznam videí, tak tam najdete Football Manager a tam uvidíte... A tam bude první stream. Yes, tam uvidíte první stream s tím, že zatím jsme všichni... Kolik jsme odehráli? 4 ligový kola, že jo, zatím jenom. Mne sa dá, že 3 ligové kola a Ligu majstrov? Nie, 4 ligové, 4 ligové, lebo 3, potom je reprepauza, hej, 4 ligové kola a 1 Liga majstrov. Yes, s tým, že sme zatím všichni 300%. Jo, nikto neprehral. Wilco dáva nejvíc gólu, ja ani Dan sme nedostali ani jeden v lize. Ja jeden. Wilco dostal jeden, ten má deravú obranu. No a tak, takže uvidíme, jak to bude pokračovat asi jako do budoucna, no teďka tam žádný update moc nemáme, ale jakmile se dostaneme dál, tak chtěl by to nějaký jeden delší stream, aby jsme se posunuli dál a uvidíme, kdo bude týct jako první, no, jako jsem na to zvědavý, protože nemůže se nám dařit všem třem. To nejde, to nevěřím tomu, akože dvaja o titul verím, že môžu súperiť dvaja, ale že by sme tam boli traja, tak tomu ani ja neverím popravde. Jako bola by prdel, kdyby sa v posledním kole rozhodovalo, že by sa mne třeba stejne... Ako medzi trojicou, myslíš? Jo, to by bol úlet, kámo. To by som to tu rozbil celé, keby som to nevyhral. Ja, kámo, ja úplne taký, že jo. A kdyby to třeba se rozhodovalo, já nevím, vole, třeba na góly nebo něco takového, víš, že by se měli stejně bodů nebo tak. Ako týmy máme všetci brutálne, šírkou kádru, máme tam, yes. Dan má Bapého, Luky má Halanda a já mám Ronska. Ronsek je hráč, yes. Ktorý ti pustí v manažerovi kľudne 4 góly za jeden zápas, boli sme toho svedkom. Prvý stream, Ronsek proste tam Kristalu či komu dal 4. Takže asi toľko k tomu, no, že tie týmy máme fakt brutálne, posily. Všetko to tam šlape neuveriteľne, takže ja som sám zvedavý, kto to vyhrá a nezabúdajme, že je tam ešte Arsenal, takže... Jo, hele, ako bude to určite mega vyrovnaný, no tak ja ako Liverpool, tak som tam měl stejne peniaz ako City, takže ja som ako brutálne posílil, že třeba Dan měl ranec peniaz, ale prakticky koupil jenom Bapého a Tea. Plus teda Martiala a Tiaga od nás. Ne, vlastne Tiaga ani nekoupil, ten šiel do Paříže, ale Martiala od tebe, což ako je proste... jako týpek, jako samozřejmě na hostování Bernardeského. Tak kámo, směješ se mu. A viděl jsi ten zápas Lize mistrů? Já jsem ho viděl. Yes, dvě Ačka, jak tam loupil, jednu pravačkou na centr. Ještě centr. Kámo, z Bernardeského si nikdo dělat nebude srandu. Velký hráč. Je to tak, velký hráč. Takže tak, takže jako máme tam rance hráčů, jako novej. Jako já jsem prakticky nakoupil snad 12 hráčů. Jako. Já jsem tě strašně rád nakoupil.
Jako raketu, no, jakože pro představu já tam mám, jako prodal jsem hráče, jako je třeba Firmino, Thiago, jsem ještě prodal jaký velký, jo. Ox šel za hodně, no prakticky Kejtu, všichni, kdo jsou na lavičce, jo, Kejtu jsem prodal, Minamina, Minamina, Origiho, ještě někoho jsem nastřelil, no, potom golmany, že jo, Karius, Adrian. Ano, ale nakoupil jsem hráče hlavně za ranec, že jo, tak jako došel Haaland, to bylo to hlavní. To jsem vlastně vyhrál souboj s Danem o Haalanda ze City. A pak teďka asi na největší jako můj úlovek je na konci přestupáku prostě ten Sané. No, jsem tam ukradl kámo Saného snad za 40, to je jako... To jako, že bylo za 45 nebo něco jakýho, to bylo jako majstrštyk, no. Takže Mané momentálně na lavičce. Traja top manažery v Premier League, no. Haaland, Mbappé, Ronaldo k tomu. Premier League nabírá úplně jiný úroveň, no. Yes, a každý, my to máme tak dobře udělaný, že my máme každý jako svýho superstar v útoku a potom i svýho superstar přihrávače. Jako já mám sice nejmenší jméno, Luis Alberto, že ty máš Bruna a Dan má Kevina, já mám Luisa Alberta, který je jako suverénně nejmenší jméno z nich, ale on je hovado, jako já ho miluju prostě. Mm. To jako Luis Alberto je můj král, takže tak a už má po čtyřech zápasech má 5 asistencí, že jo. Tak mě Bruno moc nenahrává, on nějak dává góly, no. Ale beriem aj to samozřejmě, nech tam prihráva, kto chce. No jo, dyť jo. No, takže uvidíme, dáme vám zase update. Nevím, jestli tenhle týden budeme hrát, ale dáme vám určitě zase update. Jak na tom budem. Tento víkend je pase, jediné keby nejako cesty, že sme sa dohodli, čo je dosť náročné, ale víkend je vlastne pase, lebo ty si out piatok, sobota a v nedeľu máme podcast s Realom, takže niekedy jedne v nedeľu večer v noci po Reale, teoreticky, ale skôr asi až ten ďalší. A s kým hraje Real? Neviem, s kým hraje Real, tak Barca to nie je a z Atletmi hrali teraz, takže je to nejaký... Jo, to ja bych, no uvidíme, hele uvidíme. Uvidíme. Co sa domluvíme. Dáme vědět. Dobrý, hele, díky všem, kdo to dokoukal až sem. Mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se brzo u podcastu o Reálu. Pa. Ahoj.